Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě všichni víte, dnešním hostem je právnička, skvělá právnička, zastupující občany, kteří se chtějí bránit té zvůli, co se na nás děje, paní doktorka Jana Zvirtek-Hamplová. Paní doktorko, dobrý večer, vítejte na Vlnách Svobodného rádia opět a moc se těším na vaše povídání i na vaše odborné rady. Dobrý večer, zdravím všechny posluchače. Tak v první řadě, už jsme se tady o tom bavili, o té vyhlášce. Pan současný, už vládnoucí ministr Válek prohlásil zpočátku, že povinné očkování samozřejmě ne, i kdyby se měl přivázat před sněmovnu polonahý. Ale najednou jsem se od něj dočetl, paní doktorko, že se bude v polovině února zabývat novelou této vyhlášky. Ej, mně to začíná být podezřelé. Jak to vidíte vy jako člověk, který je zběhlý v právu? Já to řeknu tak. Pokud je o pana ministra Válka, já vždycky se zdráhám hodnotit, že říkám, všichni mají právo na první 100 dnů hájení, ale jsme prostě v době, bohužel, kdy doba žádá činy a přiznám se, že jsem cítila velké zklamání. Ani ne z kroků této vlády, ale z těch kroků, které nedělá. Takže pan ministr Válek v podstatě, když opominu, že se stal terčem různých vtipů, což je pro politika možná horší než jako kritika, tak podle mého názoru se tam hraje, už to říkají i mý kolegové, že se hraje o nějaký prostě, aby se co nejvíce lidí ještě proočkovalo, než se to odpíská. Že se to odpíská je v podstatě jasné. Buď o tom rozhodne soud, nebo v podstatě potom se povedou soudní spory a také to rozhodne soud, že to povinné očkování je opravdu takový právní paskvil, že to nemůže obstát. Prostě jak v kontextu s ústavou a podobně. Takže a nevím za posluchačí, jenom to připomenu, je proti tomu podána ústavní stížnost, kterou se psalo pro Libertáte, jehož jsem tedy členem. Velmi se o to zasloužil Tomáš Nilsen, takže mu tímto ještě děkuji. A 14 senátorů odvážných to podpořilo, tudíž je to ústavního soudu, že sám člověk by tu vyhlášku napadnout nemohl. Takže jsme za to velmi rádi. Dnešním dnem jsem četla s velkým potěšením a také bych mu ráda poděkovala i přes tyto vlny, že se k tomu připojil i ombudsman, pan Stanislav Křeček. Takže opravdu to povinné očkování se stalo terčem kritiky, nejenom už nějakých, jak se pořád říkalo, malých skupin, ale skutečně už i zákonodárců, protože senátoři také nenapadnou jen tak něco a že se k tomu přidali ombudsman je v podstatě jenom dalším takovým výrazem, že opravdu ta vyhláška je neustojitelná. Takže to, že se ještě podle ní jede, že zaměstnavatelé dusí své zaměstnance, že studenti nemají jistoty, zda budou dál pokračovat ve studiu, považuji za naprosto otřesné selhání vůbec, jako a teďka je mi prostě jedno, kdo v té vládě je, ale aktuální vlády, že tato vyhlášku měla zrušit okamžitě po svém nástupu. Neudělala to, čeká na nějaký únor, nevím, zda vítězný nebo nevítězný, ale v podstatě tam jako na ten odklad není naprosto žádný důvod. Tam se hraje o čas a ten čas bohužel je v neprospěch všech těch policistů, hasičů, prostě všech těch dalších profesí, které jsou pod neuvěřitelným tlakem, o kterých se těm zákonodárcům nemůže ani zdát, že prostě normální práci možná už nedělali léta. A my jako advokáti to odnášíme tady dole, že čteme ty příběhy šílené, prostě nám pláčou do telefonu ty maminky, které teďka neví, zda dcera bude moci jít jako na praxi, o hasičích dobrovolných na obcích nemluvě, dnes jsem o tom hovořila i s řadou starostů, kteří prostě kroutí hlavou. A o těch dalších profesích nemluvě. Teďka pokud policisté protestovali, tak už dneska jsem četla, že proti ním bude zahájeno kárné řízení, že proti tomu mluvili. A tím bych skončila. V zásadě si myslím, že ta vyhláška v podstatě by měla skončit už včera. A odklad na únor je absolutně zbytečný a hraje se o čas, o záruční dobu vakcín a já nevím o co, ale rozhodně teda jsou bokem úplně ti lidi, o které jde. Tady se jedná o to, že já jsem taky četl prohlášení Billa Gatese, že očekává, že pandemie v uvozovkách covidu letos na jaře, nejpozději v létě skončí. Přičítá to tomu zeslabenému, sice hodně nakažlivému, ale zeslabenému omikronu, tomu kmení omikronu. Ale teďka mi řekněte, paní doktorko,
jak může někdo nutit do očkování vakcínou, teď pomíním, že to vakcínou není, proti něčemu, o čem se ví i v lékařských kruzích, že ta vakcína na tento typ neúčinkuje. Jak je to možné? Vždyť to je přece zločin proti lidskosti. Já bych to nazvala možná ještě hůř, ale ano, správně, správné slovo, prostě zločin. Tady se zneužívá už rok v podstatě, když to řeknu, zákonodárná moc a podobně k tomu, aby se lež stávala pravdou. Jako já jsem to opravdu nezažila, při svých 56 letech už taky něco pamatuju. A pamatuju tedy i tu dobu před tím listopadem 89, pamatuju to nadšení v dalších letech. A těch 30 let asi jsme, říkám, spohodlněli, že proti tomu v podstatě, že to respektujeme. Já už se ani nedivím tomu, že se tam ti nahoře o to pokouší, že tam jsou takové peníze, o kterých se nám ani nezdá. Tam jsou takové miliardy, že já prostě už si nedělám iluze o nikom, o ničem. Ale co mě překvapuje pořád, že my v podstatě už to všichni víme. Dneska v podstatě i ten Bill Gates mě teda překvapuje, že člověk, který se specializuje na počítače, tady řeší tyto věci celosvětově, prostě to jako mě hlava nebere, nebo respektive bere, ale prostě říkám, tam nejde o zdraví, tam jde o obchod, proto to řeší Bill Gates, je dobrý obchodník, smekám před ním, jako ty to myslím samozřejmě v tomto duchu ironicky. Nicméně, jak je možné to přikazovat, že prostě si to necháme přikazovat. Pokud to většina lidí akceptuje a prostě jak si poslouchá, když to řeknu v uvozovkách, tak já chápu ještě tu první vlnu, kdy skutečně mohli uvěřit, že ta vakcína znamená nějakou tečku. Po těch x měsících se ví, že to žádná vakcína není, že žádnou tečku neznamená, dokonce, že není ani účinná. Dokonce včera k mému úžasu i pan profesor Flegr v jednom z rozhovorů s Tomášem Lukavcem, které jsou také velmi populární, prohlásil, jak se říká, na plná ústa, že jako vláda lidem nepokrytě lhala. Když už to řekne tento člověk, tak prostě je... Takže chci říct, že naši zákonodárci svým občanům lhali v přímém přenosu, lžou jim pořád částečně, protože prostě oni sice už musí přiznat, že to nefunguje, ale víte, ono ještě by bylo lépe, aby třetí dávku a čtvrtou dávku. A dnes ještě řeknu perličku, nevím, zda jste zachytili pro posluchače takhle na úvod našeho rozhovoru. V Izraeli prý se teďka rozmohla epidemie obyčejné chřipky, protože mají ti lidé zničenou imunitu tím očkováním, tak teď prostě je přepadla chřipka a nemohou se z ní jako dobře léčit. Já už to, kdyby nešlo o zdraví, tak už to považuji za tragikomické. Takže když to zkrátím, ano, velmi souhlasím, jak vůbec mohou přikazovat očkovat se látkou, která je v pokusném stádiu, o které se vůbec nevědělo, co způsobí s organismem, u které až nyní vznikají studie, že má vliv, jsem dneska četla třeba na menstruaci u žen a podobně, až nyní vznikají ty studie, takže ti lidé jsou v počtu desítek milionů pokusnými králíky a skutečně bohužel, bohu dík, nevím, jak to mám nazvat, jak si ta pravda vychází najevo, ale ta pravda bude znamenat pro spoustu lidí těžké vystřízlivění, že někomu uvěřili. Mají v sobě látku, o které se zase ještě tak nic moc neví, která možná něco pozitivního dělá, otázka je, zda vedle toho nedělá i něco nepozitivního. Takže já teda musím říct, že možná teď ta skupina, netroufám si říct teďka aktuální procenta, nějak jsem to kvůli pracovnímu zatížení nesledovala poslední měsíc, ale ta procento těch lidí, 30-40% nebo kolik, prostě se neočkovalo, tak možná bylo prozíravější, že vyčkalo, jak se ta vakcína ukáže. Ona už se ukázala. Teď jde o to, aby se to přiznalo, aby těch škod nebylo ještě víc. Ale právě z toho ohledu naprosto nechápu, proč se čeká se zrušením vyhlášky o povinném očkování tohoto typu, těchto kvalit nebo nekvalit, nebo v podstatě, které se ukazují až v čase, až na nějaký únor za měsíc. Prostě ta vláda by to měla zrušit okamžitě, hned už to měla udělat o vánočních svátcích. Takže mě tam chybí dostatek odvahy, a nebo jsou tam vlivy, o kterých nevíme. Nemůžu prostě spekulovat. Ano, jsou tam zřejmě ty vlivy. Já jenom jsem se dočetl, představte si, že firma Pfizer před koronavirovým šílenstvím měla roční obrat okolo 40 miliard dolarů, a díky tomu Pfizeru, teda tomu té takzvané vakcíně, tomu očkovacímu šílenství, rázem vyskočily roční příjmy o několik set milionů dolarů.
Uvádí se mezi 200 až 300 miliony dolarů. Miliardami, pardon, miliardami. Miliardami dolarů. Informaci četla, no. Taky, že jo. Takže tady vidíme, kdo tahá za ty nitky. Já to řeknu tak, já bych jim ty peníze přála, kdyby to, co vyrobili, bylo skutečně účinné a pomáhalo lidem. Ale naprosto o tom nejsem přesvědčena, naopak jsem přesvědčena spíše o opaku. A to, že takhle se dokázal zmanipulovat celý svět, a to, že to, jak si dirigují lidé typu Billa Gatese, kteří nemají se zdravotnictvím nic společného, já teda nevím, jako Billa Gatese uznávám v jeho oboru a skutečně byl velmi dobrý obchodník. Já tuším, že teď jsem se pátrala, jako vysokou školu vlastně vystudoval, chtěla jsem to vědět, já mám pocit, že má jenom střední školu. No, ano, on nic nevystudoval, má jenom střední školu, ano. Má jako talent na, to, na, na ten svůj obor, ale absolutně potom nechápu, proč je to on, který rozhoduje o těchto věcech. Takže pořád tvrdím, napředně tomu vedla trošku intuice, potom analýza, jak jsme my právníci zvykli analyzovat si fakta, tak jsem si vzala fakta, tak jsem si je zanalyzovala, že to, co nám tvrdí ta vláda, prostě není pravda. Z toho důvodu jsem tehdy také byla zdrženlivá i já a moje okolí v tom očkování. A teď, když prostě to všechno vychází najevo, tak já si teďka kladu otázku. Za prvé, jak se takhle ten svět dokázal zmanipulovat, to mě prostě fascinuje. Mě taky. Ale kdyby i celý svět, tak prostě na to v České republice, že český člověk vždycky býval takový, jakože, když to řeknu, třeba si spíše udělal jako legraci, než by něco bral vážně, tak jsem čekala, že i český člověk si dokáže jít svou cestou. A i u nás prostě, když já čtu ty pořád ještě pořád ty samé schematické odpovědi, jak ten, co se neočkuje, ohrožuje okolí, takové ty lži. Tak já říkám, jak jsme na to mohli skočit, a to říkají i chytří lidé, jako to není, to se prostě opakuje. Takže já si myslím, že by teď měli prostě všichni zanalyzovat ta data, měli by všichni vystoupit, říct prostě, jak to je, a teď se snažit o to, aby se napáchalo co nejméně škod a aby se skutečně vědělo, co ta vakcína s tím tělem dělá nebo nedělá, aby se třeba i zabránilo některým důsledkům, že když já dneska čtu ten Izrael, a to bylo tuším nějaký seriózní zdroj, že si také samozřejmě vybírám tato věci, ale pokud třeba jako bude pravda to, že to oslabilo imunitu a že teďka ti lidé budou náchylnější třeba i k té chřipce. Mně to prostě hlava nebere člověka, který prostě snad, já nevím, není úplně hloupý a dokázal si to poskládat už tady v květnu, v červnu minulého roku, jak to, že prostě my teď ještě čekáme s tou vyhláškou a říkám, musím poslouchat ty příběhy a musím číst, že budou policisté kárně stíhání za to, že proti tomu protestují. To jsem říkala, že pokud takový policista je, pokud vás poslouchá, tak ty prostě budu zastupovat s chutí a prostě vervou proti tomu kárnému řízení, že to je to veřejné právo. Protože aby někdo jenom proto, že pojmenuje, že lež je lež, prostě, tak aby byl kárně stíhán, tak to už jsme někde úplně jako v nějakém jiném jako režimu. To jako prostě, mě to prostě jako nepřijímám, to odmítám to jako občan této země. Nemusím mít advokátka, abych to odmítala. Odmítám to. Tady se jedná o další věc. Teďka se vracím k tomu, co říkal pan ministr Válek, jako někteří lidé na těch sociálních sítích mu říkají Ur Válek. Takže je podobnost čistě náhodná. A to je to, že on říkal novelizovat. On neřekl, že to v půlce února zruší. Novelizovat. Paní doktorko, tato vyhláška odporuje několika článkům Listiny základních práv a svobod. Protože vymezuje diskriminační skupiny. Ano. Obávám se, a to je moje otázka, jak co na to říkáte vy jako právník, obávám se té novely, protože jsou zatím ohromné peníze. Naše vláda, jak Babišova, tak Fialova, je pod ohromným tlakem. A co když to novelizuje v půlce února tak, že tam vypustí všechny ty diskriminační body, to znamená ty vybrané profesní skupiny a věk těch povinně očkovaných, a udělá to povinně pro všechny 18+. Co když to tak udělá? Tak já tvrdím jednu věc. Ať to pan ministr udělá, jak chce. Ti lidé, co jsou v tuhle chvíli rozhodnutí, a teď už vím, že je hodně rozhodnuto, dnes jsem z několika dokonce mluvila na jednom jednání, v jednom nejmenovaném jihomoravském městě na jednání, tak v podstatě mi potvrdili, že už jako nepůjdu ani na tu třetí dávku, ani žádnou jinou, protože prostě prohlédli, že byli obelháni a podobně, anebo že měli zdravotní problémy.
Tak v podstatě, ať to udělá jakoukoliv vyhláškou, ať to napíšou zlatým písmem na Karlův most, tak prostě ti lidé na to očkování nepůjdou. Pokud je začnou stíhat, tak samozřejmě už teď jsem zaznamenal spoustu advokátů, teď dokonce mě potěšila jedna advokátní kancelář tady na mém rodném Olomoucku, že prostě už jako zveřejňují, kdo bude prostě postihnutý podle tohoto zákona, nebo kdo bude vyhozený podle tohoto zákona z práce, budeme zdarma zastupovat, že prostě potom ty náklady zaplatí stát, že když prohraje. Ano. Takže v podstatě budou tady tisíce soudních sporů, bude paralyzovaná prostě státní správa v tom smyslu, že nebudou hasiči, nebudou policajti, nebudou pracovníci ve zdravotnictví. Takže pokud si toto vezme tato vláda jaksi na triko, tak ať si to vezme, ale potom možná, já jsem to říkala, tak potom by to byla možná léčba šokem. Protože opravdu ti, co dnes nejsou očkovaní nebo odmítají na třetí dávku, a já se jim nedivím, tak protože za této jaksi situace a kvality těch vakcín a tak dál, tak a protože Omikron už je v podstatě, když to zase řeknu v uvozovkách rýma, a zase dneska jsem četla, teda udělám vsuvku, že už proti tomu se vakcína vyvíjí, ještě asi těch miliard je tam málo vydělaných, takže budou se očkovat proti Omikronu, i když to je v podstatě bezpříznakové nebo s minimálními příznaky. Takže v podstatě opravdu jsme se stali obětí obrovského biznisu, kde fungovaly vlády jako ti prodejci a ty výrobci prostě na tom neskutečně zbohatli. U České republiky mě na tom vadí jedna věc, mimo jiné, když se teď zamýšlím jako občan, protože jako prostě tu veřejnou sféru sleduji, tak mě vadí i to, že ty miliardy jdou do firem zahraničních, ty firmy je tam daní, takže ty peníze jdou do těch států, kde oni sídlí a my chudneme. Chudneme tím, že my toto všechno platíme, že miliardu měsíčně. Pro boha, kdybychom to dali do zdravotnictví, tak už jako to zdravotnictví máme ozlacené. A kdybychom to prostě udělali platy třikrát vyšší doktorům, tak tady máme špičkové doktory a nebudou nám utíkat do zahraničí. Takže opravdu my děláme chybu za chybou a pokud to tato vláda nevidí, tak skutečně mě to mrzí, když už to vidí lidé venku. Takže když se vrátím k tomu, pokud to znovelizují, ať to znovelizují jakkoliv, ti lidé prostě na to nepůjdou. A jak říkám, už se teďka hodně ozývají ty advokátní kanceláře, říkají, budeme vás zastupovat. Jak říkám, pokud nechtějí riskovat, pokud nechtějí riskovat kolaps jaksi fungování státu, tak prostě to neudělají. Pokud si toto vezmou na triko, hnedka na počátku své vlády, no tak prostě budou sklízet ovoce toho. Nedá se nic dělat. Ale jako v těch kruzích, kde už se o tom hodně ví, prostě v lékařských, právních a podobně, tak my už to přijímáme jakoby. Nechci říct jakoby s klidem, samozřejmě nás to rozčiluje, jsme jenom lidé, že říkáme, tu ten čas bychom mohli věnovat jiným věcem, pozitivnějším, ale prostě ten scénář je připraven, pokud to znovelizuje jakkoliv, bude komukoliv něco nařizovat povinně, bude proti tomu důsledná právní obrana a hrozí opravdu kolaps fungování státu. Nedá se nic dělat prostě, možná si tou zkouškou projít musíme, aby se lidé konečně zpamatovali a přestali tady ty nesmysly poslouchat a přestali prostě tady toto respektovat. A možná to skončí tím, že bude nakonec milion lidí v ulicích. Skutečně, jak jsme před rokem, jak si předpovídali, tak pokud to třeba takto znovelizuješ, že by to bylo povinné pro 18+, tak si troufám říct, že se zase sejdeme na Letné, protože jinak potom už to není možné. No, jedná se o to, že v podstatě zhruba 3 miliony lidí odmítá očkování, protože i přes ty všemožné snahy vlády a všelijakých neziskových organizací a některých jednotlivců známých, ku podivu se k tomu třeba propůjčil i arcibiskup Graubner, který byl teď byzantským patriarchátem vyloučen, byla na něj uvalena anatéma, tak přesto se jim nepodařilo ani vyhrůžkami, ani tím tou masivní kampaní 3 miliony lidí přesvědčit, aby se nechali očkovat. A teďka častý dotaz, velmi důležitý dotaz. Už jsem se tady někde dočetl na nějakých článcích, že se tady uvažuje o pokutě kolem asi 10 tisíc korun pro toho, kdo nebude prvního, třetí očkován. Pokud by ta vyhláška platila, tak je napsaná. Jak je napsaná? Mně otázka číslo 1. Za prvé, z jakého titulu, budu mluvit o sobě, protože já jsem člověk, který prodělal COVID a očkovat se nenechám, jakého titulu by mi mohli udělit pokutu,
když jsem prokazatelně plný protilátek a mám na to certifikovaný doklad, který sice nechtějí uznávat, ale je to vědecký doklad. Velmi vám rozumím. I kdybyste nebyl plný protilátek, zdůrazňuji pro ty posluchače, kteří nejsou plní protilátek a nemají tyto certifikáty, snaha udělit podobnou pokutu, já jsem teda se to snažila najít, podle čeho to by chtěli udělovat, nenašla jsem. Na právě. A jsem odborník na správní právo. Pokud by tam chtěli najít něco, že já nevím, co by tam našli. Snaha může být, já jsem včera četla, že udělili 100 000 škole v Semilech, za to, že pouštěla všechny děti do školy, to mě fascinovalo. Ta částka, že se dá škole, která prostě není výdělečný subjekt, já doufám, že město Semily se té pokutě bude bránit aktivně u soudu, ale to jsem takhle jenom odbočila. Takže v podstatě ta snaha jakoby vyhrožovat těmi pokutami tady je, ale ta pokuta zase podléhá prostě právní obraně. Takže zase by advokáti nastoupili a proti těm pokutám bychom se bránili, ať mluvím správně česky, že tam není naprosto žádný právní titul. Ono totiž neznamená, že když něco dáte do zákona, že prostě je to pravda. Tady je právě to, že jak jste zmínil, že 3 miliony lidí se nechce očkovat, ono těch lidí bude víc, teď jak tam, jak si přibudou ti, co se nechtějí očkovat třetí dávku. Ano. Jsem jenom z 10 snad jeden šel na třetí dávku a jiný říkají už nikdy více. Takže ono možná to skončí potom nějak půl na půl. A v podstatě, jako pokud chtějí vést proti těmto lidem tolik sporů, já si myslím, že je to neustojitelné. Oni si mysleli, že když prostě jakoby udělají reklamu na lež, že se ta lež stane pravdou a když ji vtělí do zákona, že přikážou očkovat se vakcínou, nemůžou přikázat očkovat se vakcínou, která nechrání proti přenosu a onemocnění. To je právě, oni pořád to připodobňují těm očkováním, co známe z dětství. To je právě ale absolutně největší lež, protože skutečně, aby vakcína mohla být nařízena jako povinná, a já nemám absolutně nic proti povinným vakcínám prostě z toho dětského věku a všechny mé děti jsou očkované. A dokonce jsem ochotna i přijmout, že i tato takzvaná vakcína může někomu pomoci v některém tom věku a podobně. Takže jsem pro individuální přístup, ale to už jsem velmi velkorysá po tom, jak prostě vychází najevo všechny ty vedlejší účinky. Tak v podstatě to nesplňuje naprosto základní, aby toto očkování bylo takzvaně povinné, že oni vám přikazují, chraňte své zdraví. Já to znám s obrovskou nadsázkou. Připodobně k tomu, jako by vám zakázali jíst bůček, protože vám škodí. Protože vy jste povinni chránit své zdraví a oni vám to přikazují vyhláškou. To je absurdní. Z hlediska práva je to absurdní, neustojitelné a my věříme tedy, než se pan Válek probudí a bude někde potom polonahý, jako vyzývají ve všech možných vtipech, pane profesore, už je čas. Ano. Tak než potom by takový pohled se nám naskytl, tak my doufáme, že to zruší ten ústavní soud. A protože opravdu, bych řekla, ta ústavní stížnost je velmi dobře připravena, opravdu jaksi z Pro Libertate a ne jako nadarmo ji podpořili senátoři napříč stranami, že tam vidí v tom smysl a ne nadarmo to podpoří zkušený právník Stanislav Křeček, což jako také by neudělal jenom tak, prostě určitě po důkladném rozmyslu. Tak pokud už za této situace pan Válek připravuje novelizaci takového paskvilu, tak podle mě, já nevím, jestli tam nemají právníky, nebo jestli jako vláda chtějí tak riskovat, nebo jestli nechápou ty lidi dole, nebo jestli jim to jako ti lidi ty příběhy nepíšou. Já si přiznám, že některé kroky, nebo taková ta prohlášení, třeba včetně pracovní karantény, já to dnes není ani takové téma, to je úsměvné téma, tak já prostě v podstatě koukám na to, co se tam děje jako nahoře. Jo? Nevím, nechápu, jako nerozumím. Vím, že i pár senátorů je z toho tak překvapeno, že vlastně ta vláda nekoná to, co slibovala. A lidé to velmi těžce nesou. Já třeba už jsem 3 měsíce diskriminovaná v tom smyslu, že když někam jedu přednášet v České republice, že s tím po celé republice, tak nebýt, a řeknu to na rovinu, protekce mých starostů, tak mě nikde neubytují, mě nikde neuvaří oběd a já asi bych měla spát prostě v autě, nemohu si připravit, abych tam prostě dobře vypadala u kadeřnice, prostě jsem diskriminovaný občan druhé kategorie jenom proto, že jsem zdravá, neočkovaná. Tak jsem čekala, že tato vláda nastoupí a během měsíce prostě padne tato diskriminace. Nepadla, pořád jsem občan druhé kategorie.
Takže a teď ještě tady toto povinné očkování. Takže kdyby zrušili tyto dvě základní věci a pak v klidu ostatní si probírali, tak bych to ještě chápala, ale toto nechápe už snad jako nikdo. Další takový problém, který by mě zajímala určitě ne naše posluchače, že mi to psali. U zákona o pozemních komunikacích platí, že jestliže vám policista dá pokutu za něco, tak už vám nemůže potom zvyšovat pokutu, ale ještě vám na něj nesvítí světlo a ještě tamhle to, zkrátka to už nejde ze zákona, jednou uložená pokuta je konečná. Jak to je s pokutou o něch zmiňovaných 10 000? Já bych teda to osobně nezaplatil a dal bych to k správnímu řízení a obrátil bych se na právníky, třeba na vaše Pro Libertáte. Ano. Ale mnoho lidí se toho obává, takže by to radši zaplatilo. A můj dotaz a dotaz našich posluchačů, který jsem hodně dostával, mohou oni tu pokutu opakovat, protože jsem slyšel názor té druhé strany, když ti lidé odmítnou, dostanou pokutu 10 000 korun, ale za týden, za 10 dní jim může přijít další výzva na další termín na nařízený očkování a při neuposlechnutí to bude dalších 10 000 korun. Je to možné vůbec ze zákona opakovat za jednu věc pokutu vícekrát? Není to možné. Za stejný skutek můžete být potrestáni, sankcionováni jenom jednou. To, jako říkám, jako my právníci, že rozumíte, tady teď padá právní stát, tady se běžně staly veřejnými naše osobní údaje, ano. Čím se porušuje všechno. Ano. Tady se přestává platit rovnost občanů, kteří mají, když to řeknu teď v uvozovkách, aby to chápali posluchači, stejné kvality. Když tady vedle mě teď bude očkovaná kamarádka, tak ta může stejně vás nakazit, stejně onemocnět, ale máme úplně jiná práva, protože je tam politický nátlak na to očkování, že to nic jiného není. Tak oni i tímto nesmyslem prostě straší lidi, bude to možné uložit opakovaně a pro člověka 10 tisíc obrovské peníze. Zvláště v této době, kdy se všechno zdražuje, kdy řada lidí prostě má ohroženou práci, řadě lidí padly živnosti, takže 10 tisíc jsou pro ně neuvěřitelné peníze. Představa, že budou jaksi dostávat pořád dokola, tak to prostě do sebe teda necháme píchnout. Proboha. Tady se říkají úplné nesmysly, ono je fakt, že to ty soudy potom třeba napravují. Takže prosím vás, i kdybyste dostali jakoukoliv pokutu, já tvrdím, že vám to potom jednou budou muset vrátit i soudy, že to bude všechno prohlášeno za nezákonné. I zpětně ta škoda vám bude muset být nahrazena. Ale je naprosto nemyslitelné, že by vám uložili za stejný skutek, to znamená, jste spáchali zločin neočkování se a zločin nechránili jste si své zdraví, protože nic jiného to očkování nedělá a ještě to dělá půl na půl, takže to ani do toho nechci jako zabředat. Se omlouvám, já už jsem dneska 10 hodin mluvila. Ježíš, to mě je líto. Pokroumané hlasivky. Takže nemůžou vám dát tu pokutu opakovaně. To prostě, jako by vám dali pokutu, já nevím, že jste jednou nezaplatili daně a potom znovu a znovu a znovu. To je prostě nesmysl. To je právní nesmysl. Ale těch právních nesmyslů se tady tvrdí mnoho a všechny ty právní nesmysly a ten nátlak slouží k jedinému. Aby vy jste se nechali naočkovat vakcínou, která je vydávána za dobrovolnou, která, jako kdyby byla tak perfektní, tak se o ní rvete, že jo, samozřejmě, jenom, že prostě ono je to spíš naopak. Takže v podstatě tady politický nátlak na to, aby vy jste plnili takzvaně dobrovolnou povinnost. Snaha udělat z toho povinné očkování u státních zaměstnanců, kteří chudáci skutečně jsou pod kuratelou státu, a stát řekl, vyzkoušíme to na nich, jak to prostě projde. A zneužil k tomu, já tvrdím, že se tam páchá trestný čin útisku, to je něco jako vydírání, že zneužívají své závislosti, nebo zneužívají závislosti těch lidí na tom organismu státu, tak proto jsou tam ti policajti, proto jsou tam ti hasiči a tak dál. Proto jsou tam ty profese zdravotní, kde to taky nemá vůbec žádný význam, i ty zdravotní sestry o tom mluví, že to je úplně, úplně zbytečné. Tak prostě zneužívá toho u svých zaměstnanců a zkouší, jak to dopadne. A tak se prostě i lživě říká, že je tam možno uložit opakovaně správní pokuty, že už neví, čím by argumentovali, protože jim padají to, jak domeček z karet, ty argumenty. Jo, takže já vůbec jako si říkám, až to spadne teda celé, jak dneska v podstatě já to vidím od dnešního vystoupení největšího obchodníka světa Billa Gatese,
že už je vyděláno a prostě pandemie končí, že Omikron opravdu jako je opravdu taková sezónní chřipka, tak já vidím, že to spěje ke konci, tak jsem zvědavá, jestli se potom odkryjí veškeré ty lži. A jestli ti, co to prostě tady do nás, jako, když to řeknu po lidsku, hustili ty lži, formou i státem pracených jako reklam, to by taky, jsem si taky vyžádala ty smlouvy, kolik to stát stálo, tak jestli potom budou povoláni k odpovědnosti. Protože já myslím, že se na mě nebude zlobit pan František Mareš, kterého zastupuji, že zrušil trvalý pobyt panu Vojtěchovi ve své obci, protože prostě, jak si chtěl tím projevit určitý názor, tak ten je trestně stíhán. Já vím. A navrhují mu obrovskou pokutu, aby zaplatil a tak dál. Jako to, co je nějaké měřítko spravedlnosti. A ti, co tady vyhodili 100 miliony prostě do luftu, tak to bude v pořádku. Takže, jak říkám, že občas i ten stát udělal chybu, se stávalo, já jsem hodně proti státu zastupovala, proto se ho až tak nebojím, že moje obce, města zastupují proti státu a zachraňují jim třeba nějaké peníze a podobně z dotací a to, ale chci říct, že nezažila jsem po celou tu dobu takovou snahu, jak si lež vydávat za pravdu pod taktovkou státu a aby stát jak si podporoval soukromé obchodníky tím, že koupí jejich zboží, bez ohledu na jeho kvalitu, teď hovořím o těch takzvaných vakcínách, převezme tím odpovědnost za tu kvalitu toho zboží a bude nutit své občany, ať se stanou pokusnými králíky a to zboží na sebe nechají vyzkoušet. Já opravdu tady to považuji za skutečně, tam to může hraničit s tou trestnou činností a jde jenom o to, kdy se prostě k tomu dojde. Jo, takže tak, proto taky rok se tomu tak věnuju i na úkor. Prostě vše, a nejenom já, kolegové, prostě z Prolibertáte, ze Zdravého fóra, teď chystáme také takovou konferenci, kde bude spousta odborníků z řad lékařství, takže doufáme, že už to prostě se chýlí k závěru. Pak se nadechneme a začneme počítat škody, co vlastně uplynulo z českých peněz do zahraničí a budeme taky se ptát, kdo za to může. Další dotaz, který je velice závažný. Některé soukromé firmy vyžadují na svých zaměstnancích, že se musí vakcinovat, jinak jim rozváží nebo je vyhodějí. Když se jeden ten člověk ozval s tím, proč on by se měl nechat vakcinovat, když je po covidu a má dostatek protilátek, a jak by to odůvodnili, když se nenechá vakcinovat, tak oni, ty majitelé, ty firmy řekli, ztráta důvěry, my si vždycky něco najdeme, covid v tom vůbec a očkování nebude hrát. Ale jakmile se nevočkuješ, tak tě zkrátka vyhodíme. Co mají tyto lidé dělat, navíc, když jsou na té práci, co si budeme povídat, existenčně závislí? Tady je každá rada drahá, teď to drahá, myslím tak, jak to je bez těch uvozovek. Protože jedinou totiž cestou je... Kdyby taková věc nastala, máme ty návody na stránkách Pro Libertáte, že těch dotazů jsou tisíce. Skutečně je to tak, jak u jiných výpovědí, která je nespravedlivá. Oprostíme se teďka od toho, že jde o covid, že který je zneužívaný a tak podobně. Oni ti zaměstnavatelé dělají velká ramena, ale ono potom skutečně, když se ocitnou u soudu a mají prokázat to, co tvrdí, ztráta důvěry není důvod k rozvázání pracovního poměru například, jo. Kdyby argumentovali tím, že se nenechal očkovat přímo, tak to také nemůže obstát, že my tvrdíme, že nemůže obstát ani ta vyhláška. Takže ti lidé mají opravdu jedinou možnost. Bohužel je to tak, teď jsem dávala nějaké podobné rady i sestřičkám tady zdravotním, které prostě nechtějí taky nechat tu svou práci. Takže říkám, dívejte se, vy máte jedinou možnost skutečně se nechat dát tu výpověď zažalovat, proto říkám, ty advokátní kanceláře nabízí pomoc teď už napříč republikou, prostě zažalovat, že to je ta výpověď neplatná, musíte ten soudní spor vydržet nějakých prostě pár měsíců, nedá se nic dělat, jiná cesta není, než se soudně bránit jako v každém jiném sporu a ten spor vyhrát a potom chtít zpátky mzdu a všechno atd. Nebo jít mezi tím jinam, kde tuto podmínku nedávají a potom chtít rozdíl mzdy a tak dál. Jediné, co říkám a co teďka jsem taky narazila v praxi, že lidé to neznají, což se nedívím, naše právo je složité a prostě ne jako nadarmo máme kolik milionů právních předpisů, tak v podstatě ten zaměstnavatel, je tam ten, co teď o něm hovořím, byl velmi chytrý, teď to myslím v uvozovkách,
A přišla za ním paní, říká, no ale vy mě nemůžete vyhodit, protože jako to je protiprávní a tak dále, měla prostě veškeré ty základní informace. Ne, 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 my vám tady prostě nabízíme, prostě vy tady skončíte pracovní poměr, ale já tam chci napsat, že to je kvůli covidu. Jo, klidně vám to tam napíšeme, napsali, že to je kvůli covidu, že se odmítla očkovat, všechno tak, jak doslova, akorát to nazvali dohoda. Dohodu nikdy nezažalujete. Musíte prostě jednostranná výpověď. Takže nenechat se umluvit, dohoda pro vás bude lepší, my vám dáme odstupné, třeba oni nabízí 2 měsíce odstupné a podobně. Nikdy nepodepisujte dohodu, pokud teda ji samozřejmě podepsat nechcete a nechcete odejít jinam sami, tak prostě ať vám dají výpověď. My víme z řad zase právníků, kteří třeba nám i tajně zavolají od těch zaměstnavatelů, že oni v podstatě neví, jak tu výpověď budou psát. Oni prostě, to je forma nátlaku. Takže potom prostě řekněte, dejte mi výpověď, já se budu soudně bránit. A pokud to udělají všichni, tak oni taky ty zaměstnavatelé vezmou zpátečku, protože prostě nemůžou dát. Teďka mě třeba říkala ta sestřička, co tam přišla, nebudu samozřejmě jmenovat, nemocnici, říká, nás je 20 v laboratoři, ona je tam vrchní, v tamté laboratoři, teď v podstatě 13 jsme jakoby neočkovaní, že ti ostatní odmítli na tu třetí dávku, takže jakoby 13 je neočkovaných a 7 tedy splňuje ty pravidla. Říká, když nás vyhodí 13 všech, tak prostě můžou zavřít nemocnici. Říkám, výborně, takže držte spolu a jiná cesta není. Protože prostě musíme každý se naučit bránit své individuální práva, nikdo to za nás neudělá. A pokud, jak říkáte, ano, tu práci potřebuji, já to naprosto chápu, ale buď tedy nechají do sebe píchnout tu vakcínu a tomu nátlaku podlehnou. Já tvrdím, že v této době už je to úplně volající do nebe, že to někdo vůbec může požadovat, po tom, co všechno vychází najevo a tak dál. Tak anebo potom si dát výpověď a právní cestou se bránit. Jiná cesta prostě není. Tak, jak je to u jiných. Máme dříve zaměstnavatelé nutili k řadě jiných věcí. Budete dělat to, nebo vás vyhodíme. A potom třeba ty spory prohrávali, že jo? Protože prostě jsou věci, které se krásně říkají z pozice, já jsem tady šéf, a potom se těžko třeba u soudu čelí otázkám, například typu, jak si vysvětlujete, že odešli všichni od vás, kteří nejsou očkovaní. To je náhoda, nebo jo, že ti soudci se pak umí ptát. Ale jak říkám, chce to tu osobní odvahu, nedá se nic dělat. Já tady mám od našeho stálého pravidelného hosta, Martina Kollera, na vás nějaké dotazy. V první řadě Martin Koller, já nebudu číst ten úvod, chci vám poděkovat za osobní odvahu a zásadní přínos z hlediska ochrany obyvatel naší země před tím, co s určitou dávkou nadsázky označují jako Babišův a Hrenkův vakcinační holokaust, včetně té osvětimské vyhlášky. A takže pak píše dále, co se všechno děje, to není čas teď, ale teďka má otázky a návrhy. Jakým způsobem hodláte organizovat občany, protože potřebujete nejen logicko-právní podklady, ale rovněž informace a svědectví k podpoře průkazního materiálu? Jedná se o časově i organizačně náročný proces. Hodláte vytvářet nějakou kontaktní adresu, případně zapojovat dobrovolné spolupracovníky? Já za sebe rozhodně ne, já na to kapacitu nemám, protože mě už moje zaměření pro veřejnou správu bere prostě v podstatě veškerý čas. A ten, který teď věnuji tady těm věcem, co se týká posledního roku, těm šílenostem, právní stát, covid, teď tato nezákonná vyhláška, nezákonná opatření, které už myslím 40 bylo zrušeno, pokud se nepletu, tak i jsme dávali dohromady senátory, aby prostě podali ústavní stížnost. To je tak můj strop. Ale vím, že se chystají takové věci. Vím, že podobnou síť jakoby toho občanského odporu i těch dobrovolníků organizuje Daniel Landa ve Zlatém špendlíku. Vím, že i pro Libertáte má teď založilo i odbory. Mně to napřed přišlo trošku úsměvné, se přiznám, ale to je tak praktická záležitost, že pomáhá těm policistům, hasičům a podobně, jakoby odborová organizace, že tam jsou určitá práva v rámci odborů. Takže my děláme, bych řekla, maximum, co můžeme. Tak, ale bych řekla, co bych spíš očekávala, že pokud to všechno nepomůže, pokud budou soudy pomalé, pokud pořád se bude do těch zákonů vpravovat jaksi věci, které bortí právní stát, ústavní pořádky, které nám budou brát naše práva, možná si někdo myslí třeba, že teď se ho to netýká, ale
Velmi, velmi bych dávala za to vykřičník. Není to prostě pravda, už je váš stav zdravotní je veřejná věc, za chvilku budete všude hlásit všechno. Já bych to z toho měla opravdu strach, takže já doufám, že potom, když prostě ti odborníci, ať lékaři, imunologové, my advokáti v uvozovkách zavelíme, v uvozovkách, že prostě my bychom spíš to brali formou prostě nějakého pozvání. Potřebujeme od vás podporu, potřebujeme vás někde na jednom místě, že tam prostě ti lidé přijdou. Protože něco jiného je mít pravdu a potom souhlasím s tazatelem, je něco jiného ji prosadit. Ale že bych třeba já organizovala něco takového, nebo se třeba vůbec míchala do politiky, to absolutně nepřichází v úvahu. Mně stačí moje profese. Tam si myslím, že tam ta munice obrovská je. Ono taky je nás pořád víc advokátů. Teď říkám na té konferenci, co bude v Praze, organizuje ji pro Libertáte a pořádají pro Libertáte, organizuje ji Svědomí národa nadace, tak tam bude těch odborníků snad 20 nebo kolik prostě z řad lékařství. Taková kumulace tady ještě nebyla. A pokud už ani této síle hlasu ta vláda nevyslyší, že v podstatě advokáti, lékaři, imunologové, prostě vědci prostě budou chtít, ať se prostě tady s těmi lidmi začne zacházet jinak, tak potom jako nezbyde, než aby se tato odborná skupina, aby v tom někdo třeba neviděl politiku, obrátila na veřejnost a říct, a teď nás musíte podpořit vy třeba i třeba to řeknu třeba demonstrací, ale to jak si doufáme, že na to nedojde, že ta vláda prostě sama kapituluje. Ale jako jiná cesta není. Já se přiznám, že říkám, já chápu pana tazatele, ale můj strop je opravdu kvalitní advokátní práce mezi kolegy, kteří smýšlíme stejně. A toto potom musí třeba někdo zorganizovat i jiný. Ale říkám, teď už vzniká hodně velká skupina, už je tam kolik desítek tisíc lidí v tom zlatém špendlíku, já to vnímám velmi pozitivně a s Danielem Landou jsme přátelé, protože máme za to, že bychom se měli začít brát za české zájmy a zatím se to bohužel neděje. Zatím posíláme miliardu měsíčně farmaceutickým firmám, to znamená i jejich státům, a my tady jako republika chudneme a chudne naše zdravotnictví. Kdybychom ty peníze nasměrovali jinam, tak už opravdu jsme někde prostě jinde. No. Ale jak říkám, třeba na to přijdeme, já jsem pořád takový optimista, že ta vláda nebude moci jinak, než začít konečně hájit české zájmy a české občany. To, co dělají jinde, mě nemusí zajímat. Mě zajímá to, co se děje prostě tady. A paní doktorko, teď jste řekla důvod, proč celá kolírová šílenství vypuklo. Aby státy, jako je Česká republika, chudly a museli ze svých financí nebo ze svého chudnoucí ekonomiky posílat peníze bohatnoucím a stále více bohatnoucím skupinám lidí. Ale tady mám od Martina Kolera výborný dotaz. Jak budete zajišťovat odbornou i všeobecnou informační podporu své práce? Předběžně předpokládám, mohl bych oslovit ke spolupráci skupinu doktora Andreje Janco ze Slovenska, kde řeší stejný problém a s jeho pomocí i zahraniční odborníky, že by se to jako spojilo. Šlo by to nějak udělat? To já teď těžko mohu mluvit za kolegy. Ta komunikace funguje. Já vím, že třeba i sám Daniel, myslím teďka Landa, byl na Slovensku. Já se přiznám, že toto už je trošku nad rámec toho, co jak si jako cítím svou jako roli v tomto příběhu v uvozovkách. Bohužel tedy bych si radši odpustila. Já už jsem se nechtěla ani tak vracet do veřejného prostoru, ale prostě doba mě přinutila, že neumím se dívat na to, jak se lidem lže a jak prostě se právo zneužívá a zneužívá se zákonodárná moc. Takže takové to, že jako třeba já budu teď osobně něco organizovat, nebo jak budete vy organizovat, my tady nezaštítíme všechny. My jsme tady skupina, která vznikla jaksi samovolně z dola, třeba pro Libertáte mě k sobě přizvali v minulém roce, protože prostě máme stejnou názorovou platformu a spolupracujeme, abychom třeba stejní lidé nedělali to tež, prostě si tu práci rozdělíme, ty uděláš ústavní stížnosti, uděláš tamto, ty půjdeš prostě do rozhlasu. Snažíme se při své náročné práci ještě tento volný čas tomu věnovat. Takže otázky typu, co ještě uděláte, trošku úplně jako nechápu. Jo? Protože my chceme se hlavně vrátit ke své advokátní praxi, tak jak ji děláme. To jsem dneska i konstatovala s jedním starostou, se kterým teď chystáme prostě nádhernou stavební lokalitu právně. Takže toto je prostě to, co bychom dělat měli. Toto, co děláme teď, že bráníme náš stát, tak není to zase tak, že se na nás budou obracet a co ještě uděláte víc. To prostě není možné. Musí sami lidi se snažit z dola.
A samozřejmě kooperujeme. Jako pro Libertáte kooperuje se Zdravým fórem, prostě s Danielem Landou, s dalšími skupinami. Teď iniciativa 21 Karla Janečka. Takže v podstatě všichni teďka spolupracujeme, aby to bylo efektivní. Takže otázky, co ještě zorganizujete, mě přivádí k šílenství, že já už nemám ani hodinu času. Ale chápu ty dotazy, a to jsou teďka dotazy spíš, že by tady možná někdo měl působit nějak v politice, ale já říkám, do politiky už jako nechci ani a dávám si velký důraz, abych byla nestranná, nezávislá a jenom se věnovala té odborné stránce. Takže tady tomu, jako úplně této otázce, jako myslím si, že jako nepatří mně, jo, protože my tam dáváme tu svou odbornost, potom jsme se sdružili, já si myslím, že teď děláme maximum možného a jsme rádi za Zlatý špendlík, jsme rádi za iniciativu 21 a i za kolegy v těch jako regionech, co pomáhají teď jak si těm lidem v těch konkrétních příbězích, ale jak říkám, to potom už musí přijít i z dola a pokud třeba odborná skupina by pozvala někam lidi, tak aby tam taky třeba ty lidi přišli, jo, protože se nedá pomáhat někomu navzdory od televizí. Jo. Ale říkám, toto jako, že jak hodláte organizovat, to je mimo mě, já už nehodlám organizovat vůbec nic. Já hodlám věnovat se své práci, jak nejlíp umím, což dělám a k tomu ještě tady se snažím pomáhat tomu, aby nám tady nezanikl právní stát. A protože prostě je to i můj obor, to jaksi právo veřejné, ústavní právo. Byla jsem před 2 měsíci ústavního soudu, tak jsem tam dýchala tu atmosféru, že prostě taková víra, že ten ústavní soud do toho vnese nějaký světlý bod, třeba teď jaksi zrušením té vyhlášky, doufám v tom, že opravdu ta vyhláška nemůže před ústavním právem obstát a ví to dneska každý advokát této zemi, který se nad tím zamyslí. Odklad únor nechápu naší vlády. No. A to je poslední tak. Tady dotaz Martina Kolera v podstatě. Zdali by bylo z zákona, teda z hlediska práva, bylo by možné takové jednání, to znamená nucení do toho očkování a bránění jistým jiným rychlejším formám léčby toho covidu a tím zdali by to nebylo možno a z hlediska finančních účastníků a propagátorů očkování označit jako šíření poplašné zprávy, spiknutí, případně organizovaný zločin cestou vědomého zanedbávání povinností nebo části povinností vyplývajících z výkonu funkce, a to i politika. Šlo by to nějak ze zákona nebo z hlediska práva implementovat tady to, co se tady děje? Ten dotaz má více rovin, z níž já bych z toho vytáhla jednu věc. To, že my už jsme dávali také v rámci Pro Libertáte padala trestní oznámení. Já jsem se osobně spolupodílela na trestním oznámení na porušování povinnosti při správě cizího majetku za těch 97 vyhozených milionů za polní nemocnici, která nebyla nikdy využita. Zatím, jak si to bylo přijato, zatím se to v tom nic zásadního neděje. Potom jsme podávali také poplašné zprávy a podobně, ale zatím tady není nějaká vůle to stíhat a odkládají se to. Dokonce já jsem podala trestní oznámení, já trestními oznámení velmi šetřím, nemám je ráda ani jako boj, ani jako nástroj třeba předvolebních bojů v obcích a městech, takže velmi, já za svou éru jsem snad podala, nevím, jestli 10 trestních oznámení za 25 let. Teď jsem podala trestní oznámení na pana novináře Etzlera, který vyjádřil v médiích názor, že neočkovaní umírají málo pomalu. A mě to fakt jako naštvalo, jako lidsky mě to naštvalo, říkám, nemusím být advokátka, ale tak jsem to jako advokátka sepsala a dala jsem tam příklady, že kdyby se tam napsalo, Romové umírají málo pomalu, já nevím, postižení lidé umírají málo pomalu, takže proč by u neočkovaných se to mělo tolerovat, takováto hrubost, kterou jsem prostě nazvala tam také v podstatě jakým útokem, bylo to odloženo, že pan Etzler nic nespáchal. Takže tady i taková ta laťka toho, co je možné ještě a není možné říkat do éteru, se velmi, velmi, bych řekla, rozšířila. Zvykli jsme si na to, že je možné do té televize formou názoru říct jakoukoliv hrůzu. Takže a velmi se selektuje, proti komu se to může a proti komu se to nemůže. Ano. Podobně se selektuje, kdo tam má politický vliv, nemá politický vliv.
Takže já na trestní oznámení moc nevěřím z jednoho prostého důvodu. Já si myslím, že to třeba skutkovou podstatu naplňuje. U té polní nemocnice jsem o tom stoprocentně přesvědčena, že porušování povinnosti při správě cizího majetku řeším dnes a denně v samosprávě takováto trestní oznámení, takže je to moje parketa. Ale zatím se nic neděje, takže asi je to v pořádku, přitom tam ta úvaha je naprosto, naprosto jasná. A podobně, když to dopadlo i s tím panem Ecelerem, tak to, takže říkám, určitou skupinu je tady možno urážet a posílat jaksi ještě někam do nebes, ale určitou ne, určité to je diskriminační, určité to není. Takže a to trestní oznámení, když podáte, tak nemáte v rukou. To má v rukou policie a ta buď to odstíhá nebo neodstíhá a vy proti tomu nemáte obrany. Takže to, že to naplňuje skutkovou podstatu trestného činu, si mohu myslet, můžu podat i trestní oznámení, ale jak říkám, velmi tím šetřím. A myslím si, že teď je hlavně důležité, aby se pomohlo těm lidem, aby nemuseli plnit tady tato opatření. A ta odpovědnost, podle mého názoru, o které mluví tazatel, přijde na řadu až tak jako třeba rok poté. Až se z toho všichni zpamatujeme, budeme zhluboka dýchat, tak pak možná se konečně ta odpovědnost vyvodí, že bude jasno, že se opravdu od počátku lidem lhalo, neměli se informace o vakcíně. Mimochodem, já teda už mám černé na bílém, že v České republice není ani na ministerstvu zdravotnictví, ani na České lékařské komoře, ani dokonce na SÚKLu není informace o vakcínách v českém jazyce. Oni se spolehli vždycky na to, co se jim řeklo prostě z Evropy. Takže my nemáme ani jako občané možnosti vyžádat informace v českém jazyce o té vakcíně. No to je. To ani komentovat, to prostě jako... To mi ani neříkejte. To je strašný. No. Takže jako já teďka bych udělala bonmot, protože já nepovažuji za nutné, říkám, oni teďka se pouští do ministrů kvůli té angličtině. Já nepovažuji, protože jsem také té generace, která se angličtinu neučila, do nás se valila ruština, se dagavarím pa rusky, ale angličtinu tak jenom běžná hovor, takovou běžnou hovorovou, takže tu kritiku těch ministrů, jak neumí anglické, jak to je špatně, sice jako chápu, že se do nich pustili, ale nepovažuji to za tak podstatné, kdyby jinak byli dobří ministři, že jsou čeští ministři, tak prostě snad mimo ministra zahraničí, nepovažuji to za nutné pro výkon funkce. Ale nechápu tedy potom, jak si tito ministři mohou přečíst informace o té vakcíně. No. Já považuji za naprosto samozřejmé, že v České republice by o těch vakcínách, které se nařizují jako povinné, mělo být materiál v českém jazyce. Jak to, že se to nepřeložilo? Na to peníze nemáme, za to vyhodíme 97 mega za polní nemocnici, která se nevyužije. Takže já opravdu jsem si to podle 106 vyžádala, podle zákona přístupu k informacím a mám teď černé na bílém, že prostě žádný z těchto úřadů, těchto autorit, teď to myslím trošku v úvozovkách, nemá v českém jazyce o těch vakcínách, co se tady píchají do lidí, absolutně nic. Jenom všechno je v angličtině. Odkaz na, mě posílají odkazy na nějaké zdroje, prostě kde si v Bruselu. Jak kdyby jsme jako Česká republika už neexistovala. Mě to prostě vadí, že ta čeština najednou, jako kde je teda. Mě taky a přitom tady máme v platnosti, paní doktorko, zákon, vy to víte líp než já, že zboží, materiály a vůbec prodejní komodity musí být opatřeni v České republice českým návodem a českým textem. A ten zákon tady je a ono se to nedodržuje. Ne, tady se nedodržuje. Vůbec říká, nic. Tady se pošlapala ústava, tady se pošlapaly pravidla, tady se pořád jsou nějaké výjimky, reklama na vakcínu není reklama, takže nemusí splňovat požadavky reklamy. No. Že zkrátka, tady se to právo znásilňuje a mě to opravdu z principu vadí, protože jsem zastánce toho, že to právo se znásilňovat nesmí se zneužívat zákonodárná moc, že to všechno jsme už tady zažili. Já už jsem připomínala v minulém, vysílání, že my jsme měli v ústavě zakotvenou tu jednu vládnoucí stranu. Neznamená, že když se dá něco do zákona, že to prostě tak má být a že to je právní stát. Není to tak. Tady teď už opravdu o právní stát bojujeme a abychom se ještě jednou nedivili. Já vás teď jenom přečtu závěr mailu, co mi poslal pan Martin Koller. Děkuji za ty odpovědi. Hezký a zdravý den a mnoho úspěchů. V případě potřeby rád pomohu v rámci svých omezených možností. Zároveň vyzývám posluchače k podpoře paní magistry, protože bez aktivního odporu se staneme všichni obětmi bezuzdného kořistění, neli nadnárodního organizovaného zločinu. Já nevím, já taková silná slova nepoužívám. Slovo zločin jsem použila v očkování dětí, což považuji nadále za zločin. Velmi mě těší, aspoň nějakou dobrou zprávu by to chtělo.
Velmi mě těší, že jsem teďka se doslechla od lékařů, že mám mezi nimi spoustu přátel a mezi zdravotními sestřičkami, které teď za mnou chodí, protože nechtějí se prostě vakcinovat, že jo, a nechtějí být vyhozeny z práce, tak mi říkají, že nemocnice se brání očkovat děti, že se bojí, aby to nemělo nějaké negativní důsledky a posílají je za jejich pediatry, u kterých jsou v péči a pediatři nejsou nakloněni očkování jako z většiny. Takže říkám, snad tedy má tady někdo prostě rozum, že prostě ty děti toho ochrání a kdo jiný než jejich pediatři. Že skutečně ta vakcína není přečtená a pokud za této situace opravdu se to aplikuje dětem, tak já prostě mám z toho opravdu strach. Mě to v podstatě do toho veřejného prostoru vrátilo, že začali nám šikanovat děti ve školách, začali je testovat, začali je nutit nosit roušky a to. A takže jsem se prostě do toho prostoru vrátila na ochranu dětí, no už mi to zůstalo, už jsem tam zůstala. Já to znám. Vtáhli mě do Pro Libertáte, takže já ani bych neřekla, jak podporují mě, já jsem jenom jedna z více advokátů, ale možná jsem tak jako, že jako trošku více třeba viditelná, ale je tam kolem toho už desítky dalších prostě a Tomáš Nilsl, Jarda Reichl, jak říkám, prostě děláme všichni, co můžeme a vedle své práce, jo, je to fakt, jako doufáme, že už to skončí, protože už nám jde o naše zdraví, o naše prostě síly a nejvíc jsme si teda trošku slibovali, že alespoň to základní, ta diskriminace těch lidí, naprosto nedůvodná politická, nátlaková, bude zrušena a že bude hned zrušena ta vyhláška o povinném očkování. Bohužel ty naděje se nenaplnily, takže proto děláme i tu konferenci 27. v Praze a proto ústavní stížnost a proto i podpora ombudsmana dnešním dnem, jak říkám, opakuju, mě velmi těší. A to je zkušený právník, zkušený člověk, zkušený politik, takže by rozhodně neudělal věc, která by se kterou by tak nějak jako nesouhlasil vnitřně. Jinak takže, jste říkala dobrou zprávu. Pro mě je dobrá zpráva, že Bill Gates, který má celý tento COVID pod palcem, on to dirigoval, on to všechno v podstatě roznášel, ne roznášel, to je špatné slovo, zkrátka to měl pod palcem, šéfoval tomu. Podporoval to. Protože to, co si budeme povídat, tady vládne skupina nejbohatších bankéřů od Churchillu počínaje, já nevím, JP Morganem a DuPontem konče a včetně teda Billa Gatese, který měl, třeba DuPontové mají armády, zbrojení, války, Bill Gates měl právě tohleto. A ten prohlásil, že teda by to mělo na jaře a v létě skončit. A já teda, abych se vám, paní doktorko, přiznal, jak Billovi Gatesovi moc nevěřím, tak v tomhle tom bych mu rád věřil. Já to řeknu tak, já to nazývám dobrou zprávou v úvozovkách. Pro mě je docela děsivé, že člověk tohoto odborného zaměření přes počítače, kterého opravdu považuji za dobrého obchodníka, teď to nemyslím pejorativně, myslím to skutečně, i to musí být někomu dáno, a Mě na tom děsí ta věc, že jako je to vlastně vůbec, a že to bylo možné, a že ten celý svět tomu tak jako podlehl. Ale já říkám, já si netroufám hodnotit tyto vztahy, nejsem v tom znalec. Já se opravdu držím české kotliny. Já jsem, jako bych řekla, označila bych se za vlastenku. A proto mě děsí věci třeba typu, co se týkají jaksi i území Evropy, když prostě polský premiér řekne, že Evropskou unii chce ovládnout Německo a podobně. Jako tyto věci teď, jako, jak jsem to třeba před tím rokem vnímala, jako dělají z komára velblouda za starý nějaké takové spiklenecké teorie, byla jsem tomu velmi zdrženlivá, velmi, velmi. Ale teď, jak jsem do toho veřejného prostoru vstoupila, potkávám se se strašnou spoustou lidí, kteří mi s důvěrou svěřují určité věci, tak já třeba jaksi tu důvěru nekazím. Čtu, že se tady prostě kašle na lidi, co něco dokázali umět. Tady i jako Roman Šmusler, jako zkušený lékař, proti tomu tvrdě vystupuje teď už. A od počátku varoval prostě ke střízlivosti. Andor Šandor, jako prostě člověk, který generál, který prostě říká naprosto jasně, a my posloucháme politiky, kteří, když to řeknu, a teď to řeknu na rovinu, jim nesahají ani pokotníky těm doktorům, profesorům. A přesto pořád se tady ty lži jako šířily, dokonce stát na to platil reklamu o nějaké tečce, což byla lež první třídy, teď to dokonce řekl i ten pan Flegr, že stát od počátku lidem lhal. Jo? Takže já si říkám, pane bože, tak my jsme se stali opravdu obětí nějakých her, nějakých obchodníků a
Jenom si říkám, a pořád si kladu otázku, proč jsme neuměli v České republice, v našich hranicích, které bychom možná teď za těchto poměrů měli více, jakoby, bych řekla, tu svébytnost si udržet, že mě zajímá, co se děje v České republice. Takže já si myslím, že Česká republika i naše vláda by se teď měla zaměřit hodně na to, abychom si zachovali určitou autonomii i v rámci Evropské unie, abychom si zachovali v řadě věcí soběstačnost, abychom nevyhazovali peníze tak, aby od nás odplývali prostě jinam. Jak říkám, vemte si, že těch miliard, kdybychom těch 10 miliard, představte si tu sumu peněz, nalili do našeho zdravotnictví, do včasné péče o nemocné covidem, do personálu, aby tam měli důstojné platy doktoři, sestřičky. A my opravdu to posíláme někde nějakým Pfizerům, kteří nám tady prodali nekvalitní výrobek, o kterého v České republice nemáme ani český překlad. Já jsem jako advokát zvyklý analyzovat, no advokátka, ať jsem genderově správně. Já jsem zvyklá analyzovat a procházím mi rukama složité případy a musím najít to podstatné, nepodstatné, musím to odlišit. Jak říkám, stávám 10-15 let i proti státu, není mi to cizí jako pozice. Ale něco podobného jsem opravdu nezažila a nevím, jak vůbec jsme to mohli připustit a tomuhle uvěřit prostě, že a to, co se nazývalo dezinformací, mimochodem mě teď taky YouTube, mě říkal přítel, že tam teď stahuje ty moje rozhovory, tak YouTube označil jeden můj rozhovor, tuším před půl rokem, že jsem dezinformátor, tak jsem si ten rozhovor poslechla a já jsem tam říkala jenom to, co je teď pravda prostě, to, no co se to teď jistě ukázalo. Tak, rozdíl, takže, paní doktorko, rozdíl mezi dezinformací a pravdou je půl roku. Ano, tak já, ano, přesně tak. Už je to bohužel černý humor, ale já jsem říkala, ono... Já vás teď musím přerušit, paní doktorko, si dovolíte. Ano. Máme po 8 hodiny, dáme si do 8:45 přestávku, abyste si odpočinula a vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky a od 8:45 paní doktorce volat i dotazy na telefon, známý telefon 731 720 756. Paní doktorko, zůstaňte připojená, ve 8:45 se zase ozvu a budeme si pokračovat povídání, ano? A trošku si odpočinu a budu tady o 8:45. Dobře. Ano. Těším se zase. Ano, taky. Je po přestávce a já volám paní doktorku Janu Zvirtek-Hamplovou, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer a ještě jednou vám přeji, ať se vám u nás líbí i v druhé polovině pořadu. Ano, zdravu posluchače. Paní doktorko, zhruba před více než 100 lety tady lidstvo prodělalo španělskou chřipku a počet obětí je odhadován na 60 až 100 milionů, protože to nebylo přesně specifikováno. A já jsem četl takovou studii, kde velká část těch zemřelých zemřela proto, že nutili lidem nosit dlouhodobě roušky a oni ztratili přirozenou imunitu tělesnou. Otázka tedy zní, jak se mají zachovat lidé, kteří byli pokutováni za to, že neměli třeba v MHD roušku. Dostal jsem dopis od jednoho posluchače, že dostal od městského strážníka pokutu asi 500 korun za to, že neměl roušku v MHD. Jak se může bránit? Jak se může bránit? Když už ji zaplatil, tak jako patrně teď v tuto chvíli nijak, ale já tvrdím, že pokud je o tyto právní aspekty, já nejsem lékař, proto jsem ráda, že jsem i v komunitě lékařů, kteří mi odpovídají na mé otázky. Tady jde o to, že těch studií, podle mého názoru, otázky odpovědnosti, jak jsem tady už naznačila v tom předchozím vstupu, přijdou na řadu do roka a do dne. Z jednoho prostého důvodu. Teď se teprve začíná ukazovat, co všechno ty vakcíny umí, neumí, anebo co působí. Jenom zase připomenu ve zkratce. Máme studii o zdravotní škodlivosti dlouhodobého nošení roušek. Máme studii o tom, že vakcíny mají vliv u žen na menstruaci, což může mít vliv na řadu dalších věcí. A dnešním dnem Izrael zveřejnil, nebo prostě o Izraeli se zveřejnilo, že je tam epidemie chřipky, protože očkování oslabilo imunitu proti ní. To znamená, já si myslím, že teď je na hodnocení medicínské pozdě a nepřísluší ani mě jako advokátovi, jenom bych řekla asi to, že pak asi přijde na řadu období, kdy budou lidé moci vymáhat škody, které jim vznikly.
v souvislosti s tím vším, co se tu děje, třeba i pokuty za roušky, může třeba potom se chtít vymáhat zpátky ta pětistovka za nesprávný úřední postup, ale tato doba ještě nenastala, protože ještě vůbec jako nenastalo ani uvědomění, že by se měla zrušit vyhláška o povinném očkování. Takže já jsem zdrženlivá v tom takové ty věci, jak se mohu bránit a tak dál, protože podle mého názoru, až opravdu, jak si bude úplně černé na bílém, co všechno se tady ty 2 roky dělo, což budou nějaké studie odborné, oni teď už se ukazují, což bude potom třeba, že se budou rušit určité předpisy. Máme třeba na zrušení teďka tu vyhlášku, kterou se diskriminují ti občané na ty 2 kategorie, kteří mohou na kávu a ke kadeřnici, a kteří ne. A ty potom to mohou třeba vymáhat, že prostě tady několik měsíců čelili diskriminaci a cítili to jako zásah do osobnosti, nehmotnou majetkovou újmu. Podle mého názoru tyto otázky přijdou na pořad dne, do roka a do dne, teď určitě ne, že my se teď snažíme bojovat hlavně advokáti proti tomu, aby toto tady skončilo, tady to narušování principů ústavního pořádku právního státu, což poškozuje tisíce lidí, lidem i firmy zkrachovaly kvůli určitým věcem, takže pak se asi zhluboka nadechneme, až ta pravda veškerá jaksi vyjde najevo, až bude jaksi udělaný taková ta čára za tímto obdobím, jak po té španělské chřipce. A potom možná se nadechneme a začneme klást si ty otázky, které už také padaly v tu předchozí hodinu, kdo za to může, zda tady nebyly náhodou nějaké trestné činy, jaksi obecného ohrožení, zda tady nebylo zanedbání lékařské péče, což máme hodně teď kauz, že jediná prostě rada, která se dostala lidem z příznaky, zůstaňte doma, vemte si paralén. Takže mnozí lidé to mají natočené, mnozí lidé, a my je teďka držíme zpátky, říkáme, prosím vás, máme tady nějakou promlčecí dobu 3 roky, nevyvolávejme teď tady soudní spory o toto, když ještě v podstatě nemáme jaksi dobojováno v první linii, ale ona ta doba přijde, jak politické odpovědnosti, tak právní odpovědnosti, a obávám se, že to bude v podstatě stejně masivní vlna, jak teď tady bylo těch neprávních věcí vůči lidem spoustu, a že pokud těm lidem dojde, že třeba, nedej bože, já to chraň pánbu, já bych byla ráda, aby to nenastalo, ale pokud by třeba ty vakcíny měly nějaký negativní vliv na zdraví, tak samozřejmě lidé budou chtít, prosím vás, a kdo teda mi teďka zaplatí to, co prostě jako se mi stalo. Takže uvidíme. Základní podstata je v tom, že opravdu se zavedlo očkování látkou, která nebyla prověřena, o které se zjišťují informace až nyní postupně, a lidé byli opravdu, na těch lidech se to zkoušelo. A pokud se to prostě na rovinu neřekne, tak nebude této doby konec. Ale jak říkám, ty otázky odpovědnosti, třeba i těch pokut a podobně, pokud by tam byly ty 10 tisícové pokuty, pokud tam třeba je teď pokuta hygieny v škole v Semilech 100 tisíc a podobně, což jak říkám ve veřejné sféře, nechápu toto dát škole, ale ono to sčítání potom přijde, ale říkám, teďka se zpamatováváme, nebo ani ještě není konec tady této etapy, že pořád se ještě jaksi z mého pohledu lže sami sobě možná ti politikové, a až si přiznají tu pravdu a konečně se začneme tím virem, který tu nepochybně je, zabývat seriózně. Budeme říkat, ano, už ten Omikron je taková to varianta a tedy. A mě třeba překvapilo, jste zmínil, velice správná zmínka o španělské chřipce. Já jsem si vytáhla nedávno informace o počtu zemřelých za posledních 10 let a víte, že tam nejsou nějaké velké rozdíly, že jak si v podstatě úplně minoritní, a možná ještě bych řekla ve prospěch těch let 20-21, že u nás nezemřelo více lidí. Vím, já jsem si to udělal taky. Tam jde o to, že ono se vykazuje, a teď o tom i ta jedna sestřička otevřeně promluvila, že tam šlo o peníze, že ty nemocnice měly za určité věci víc peněz, že v podstatě se jako úmrtí na covid vydávalo úmrtí i za jiné prostě choroby, jenom ten člověk třeba byl pozitivní na covid, jo. Jak říkám, já jsem měla muže těžkého kardiaka a on mohl zemřít na chřipku a přitom to bylo na srdce, jo. Takže takto se s tou nemocí prostě pracovalo, a já si myslím, že prostě za rok, až tady to, z tohoto všeho jako zpamatujeme, tak teprve přijde prostě kladení těch otázek na náhrady škod, odpovědnosti a podobně. Ale obávám se, že bohužel prostě to naše republika odnáší tím, že teď, jak jsme už zmínili, chudne, tím, že prostě posílá ty miliardy prostě pryč z České republiky za zboží této kvality,
a bohužel ještě tomu vystavuje naše občany, což já se s tím nemohu jaksi nikdy smířit jako advokátka, jako žena, jako občan této republiky. No. Ale tak jako věřme, že se nám to podaří znovu jako nastartovat, protože jsme svými pány, jenom si to prostě nesmíme nechat vzít. No. Mám tady dotazy, takže teď jdeme na dotazy posluchačů. Vážená paní Hamplová, jsem voják. Koncem roku nabyla platnost vyhláška 466/221, která stanoví povinné očkování proti COVID-19 pro všechny členy armády České republiky. COVID jsem bez problému prodělal a očkování odmítám. Tento rok mi končí kontrakt a obávám se, že mi nebude prodloužen a u armády České republiky budu muset skončit. Jak se mohu bránit? Omlouvám se, pokud jste se o tom bavili. Nestihl jsem vysílání od začátku. S pozdravem, Martin z Pardubic. To je přesně to samé, se domnívám, jako s tou výpovědí, jak jsme se o tom bavili v té první hodině, že jo, paní doktorko? Já to řeknu tak, já bych doporučila, hodně mě teď kontaktuje vojáků. V životě jsem nemluvila s tolika mladými muži, protože mě kontaktují a ptají se, co mají dělat, když tam ta obrana, tady to má plán složitější, protože pokud jde o to, že mu neprodlouží kvůli tomu kontrakt, byť by ho jinak asi prodloužili, bylo by možná dobře, kdyby minimálně získal, když to řeknu, jaksi lidově papír, že mu ho neprodlužují z tohoto důvodu. Tam nebudou výpovědi, tam je to trošku jinak, tam jsou služební poměry, já to mám naštudované, nechci tím teď posluchače unavovat, že to je skutečně velmi specifická věc, ale bylo by dobře, aby měl prostě na papíře to, že to je z tohoto důvodu. Ono už toto, my to řešíme už tak, že dnes třeba, když se někdo účastní výběrového řízení na nové místo, tak oni se optají, jste očkován, budete ochoten být očkován, pokud ne, tak my s vámi neuzavřeme jaksi pracovní smlouvu a dokonce máme už i písemné podobě, což tedy budeme nějakým způsobem řešit, jako zaplať pámu, že to máme v písemné podobě, že odmítli zaměstnat člověka proto, aby jim na pracoviště nevnesl tyto názory na očkování. To máme skutečně černé na bílém. Prostě lidé, já nevím, jestli nepřemýšlí, jo, takže, ale tady tento plán to má horší v tom, že ne, že mu jako dají nějaký prostě ukončení nějakého služebního vztahu, ale neprodlouží mu kontrakt, což není jejich povinnost, ale když jako bude prokázáno, že to bylo jenom z tohoto důvodu, tak už by z toho bylo potom možno čerpat nějaké nároky. Jinak je nepřinutí mu ho prodloužit, to asi teď akutně ne, že ta vyhláška díky jaksi nečinnosti pana ministra zdravotnictví pořád platí a nic tím v tuto chvíli nenadělá. Bylo by ale dobře, aby měl doklad o tom, že to bylo z tohoto důvodu a bavím se potom o tom kroku B, že samozřejmě přijde doba, kdy se začne, já věřím tomu, že třeba co se týká toho povinného očkování, to otázka měsíce, dvou, tří, než rozhodne ústavní soud, věřím tomu, že tomu dá prioritu, tak potom už by mohl nějakým způsobem konat a žádat, aby ten kontrakt byl jako obnoven. Já chápu, že jsou jako v těžkých situacích, proto mě to tak trápí, protože ty příběhy prostě poslouchám v telefonu, čtu prostě v mailech a jsou jich tisíce a ti lidé jsou ohroženi, když to řeknu, jaksi po lidsku ve svém živobytí. Ano, existenčně. Ano. Ano, úplně přesně tak. Takže já vůbec nechápu, já třeba jsem psala osobní dopis panu premiérovi a panu Gazdíkovi, co se týká těch studentů, že musí okamžitě zasáhnout, popisovala jsem jim situaci. Mimochodem, pokud je tu vyhlášku, kterou cituje i pán ve svém dotazu, v té minulé hodině to nepadlo, mimo jiné, co by mohlo možná posluchače zajímat, že jedním z těch důvodů, proč to šlo k ústavnímu soudu, ono jich je asi 10, ale takový ten, bych řekla, velmi lidsky srozumitelný, že ta vyhláška nenápadně zavádí očkování covidu jako pravidelné. To je prostě úplně mimo mísu. V paragrafu 8 uvádí pravidelné očkování proti nemoci covid. V té jedné větě názvu jednoho paragrafu. Za prvé, nemůže zavádět pravidelné očkování. Teď už zase dneska odborníci říkali, pravidelnost je úplně nesmyslná atd. A dokonce proti nemoci COVID na území České republiky neexistuje vakcína, která by chránila proti onemocnění COVID. Ti, co jsou očkovaní, onemocní. Takže jenom v té jedné větě jsou hnedka dvě věci protiprávní. A to se nebavím o celé vyhlášce. A na základě takovéto kvalitní vyhlášky
kterou pan ministr zdravotnictví chce ještě k tomu novelizovat, nechápu jak, tak ještě jsou osudy těchto lidí, jak se ptá ten plán, a prostě ničí osudy lidí takováto nekvalitní právní práce. Jo, to je prostě, když opominu lidskou, morální a tedy. Takže toto je opravdu nenápadně zavést očkování proti covidu jako pravidelné vyhláškou. To by snad nenapadlo, já nevím ani koho. Prostě to, mě to hlava nebere, no. Jako říkám veřejné, jako právníka, který dělá veřejné právo. No, ale prostě děje se to a na základě vyhlášky, dokud není zrušeno, tak se koná. A konají se tyto nespravedlnosti, protiprávnosti, ubližuje se lidem, mě to prostě vadí bytostně. No, možná to tak, proto jsem nějak se do toho tak nějak pustila, i když jsem to už neměla profesně v plánu nějak tak ve veřejném tak prostoru. Máme tady telefonát, první, tak ho vememe. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Iva z Moravy. Dobrý večer, pane Kapa a paní doktorko, velký dík za vaši práci. Jsem ve věku 60+, to znamená, že se na mě bude vztahovat možná ta vyhláška. Jednak na základě informací pana Okamury jsem zaslala ústavní stížnost a mám tady na stole ještě jednu možnost, takový tiskopis, a to je uplatnění výhrady svědomí u povinného očkování proti nemoci COVID-19, která se má zaslat krajské hygienické stanici, a je tady více důvodů, například odmítání komerčního využívání tkání a orgánů u smrcených nenarozených dětí. Paní doktorko, bude to mít nějaký význam? To je můj dotaz. Děkuji za odpověď a budu cokoliv poslouchat. Cokoliv uděláte, bude mít význam. Za prvé, vás to uspokojí, a to vůbec jako nemyslím, jako že to je jako méně důležité, protože psychická pohoda je naprosto důležitá. Takže teď dokonce v jednom americkém státě, teď si to nepamatuju, ústavní soud tuto výhradu svědomí uznal proti očkování, takže jako by to tak nesedují nějak, jako, protože už na to nemám prostor nějak systematicky, tak toto jsem zaznamenala, takže ta výhrada svědomí vůbec není špatný argument. Tvrdím jen k tomu to, že ono je tam už tolik právních argumentů, že bychom tu výhradu svědomí ani neměli muset používat, protože je to všechno jako i tak postavené na hlavu, to povinné očkování. Není tam tomu absolutně žádný medicínský ani jiný důvod, aby to obstálo, bych řekla, ty medicínské důvody, aby to mohlo být nařízeno jako povinné. Tak to myslím. Takže pokud to uděláte a pošlete to hygieně, já si myslím, že vůbec tím neprohloupíte, protože pokud ten stát si nebude ani tyto souvislosti uvědomovat, že v podstatě lidé se už brání třeba i těmito argumenty, protože už neví kudy kam, když to tak řeknu, tak klidně to udělejte. Jako já si myslím, že vůbec to neuškodí. Byť, jak říkám, my to stavíme na jiných argumentech, i ústavní stížnost je stavěna na jiných argumentech, ale znám tuto argumentaci, říkám, v USA už dokonce uspěla, takže proč ne? Proč ne? Myslím si, že tím jako vůbec nic nepokazíte, možná spíš naopak. Pokud by nám selhaly všechny právní argumenty, což jako teda si vůbec nepřipouštím, že by bylo možné, jako znalec veřejného práva, tak potom by třeba tento argument byl jediný uplatnitelný, takže jako ano, ano, ano. Tak a vojáci mají opravdu asi problémy, protože tady mám další SMS-ku od vojáka. Dobrý den, v armádě se nyní jede mantra. Napiš se na termín na očkování. Nenapsal ses, je to neuposlechnutí ústního rozkazu. Napíšu tě na termín první dávky do konce ledna. Nedojdeš? Další neuposlechnutí rozkazu a tak dále. Nakupení neuposlechnutí rozkazu, pak se to sečte a je konečná. Píše Marek z Ostravy. Tak tam nebyl dotaz, jenom informuje, jak to v té armádě chodí. Vím, píše mi to hodně kolegů vojáků, pana vojáka, a my jsme se tomu vyjadřovali, tuším, i taky na stránkách pro Libertáte. I ti vojáci v podstatě, podle mého názoru, ať se teď stane z důvodu prostě nečinnosti zrušení vyhlášky, kdyby, teďka to řeknu hypoteticky, kdyby v březnu, v dubnu zrušil ústavní soud tu vyhlášku, tak potom samozřejmě bude právní obrana, že se musí zrušit to neuposlechnutí rozkazu a tak dál. Ale jak říkám, budou to tisíce kauz, může být ochromena dokonce i činnost armády, že já vím, že vojáci jsou připraveni odejít a pak se bránit.
Takže je to pro mě šílené, protože já vím, že ta vyhláška prostě nesplňuje kvality, my to víme, že je nekvalitní, že prostě tam přikazuje protiústavní věci, je to proti prostě všem principům právního státu. A přesto podle toho, říkám, stát tady využívá toho, že armádu, vojáky, hasiče, policisty má takzvaně, on je ten zaměstnavatel, takže on zneužívá toho svého postavení, jak tvrdím, já říkám, potom možná dojde i opravdu, jak jsme se také o tom bavili, o naplnění trestných činů, útisku, to znamená, že zneužívá něčí závislosti, aby ho ovládal, aby mu přikazoval to, co by jinak svobodně neudělal. Takže podle mého názoru by se tam měli bránit, ale možná bych ještě odkázala pana vojáka, bych odkázala na stránky Pro Libertáte, tam jsou vzory dopisů, které by se měly prostě směřovat těm svým velitelům nebo v nějaké upravené podobě, což by nepochybně zvládli. Podstatné je to, že tam vlastně ta vyhláška porušuje zákony, že by to tam měli říct a nejste oprávněni z tohoto důvodu nám tyto rozkazy dávat, aby jako se bránili. Jo? A musíme doufat, že fakt prostě ta vyhláška půjde na program toho ústavního soudu, co jako nejdříve. Nebo potom z toho budou tisíce soudních sporů hasičů, vojáků, policistů, zdravotních sestříček, studentů. Asi tak. Máte pravdu, já jsem tady měl minulý týden Marka Obertela, což byl vojenský lékař, plukovník. Odešel, odevzdal medaile za mise v Iráku a Afganistánu, protože s tím nesouhlasil. A teď dělá v první linii, je záchranářem, tedy u Rychlé. A ten mi v pořadu řekl, že u nich je napsáno, že do 1. března musí být všichni očkovaní. On to odmítá. Za prvé to odmítá z hlediska z lékařského, zdravotnického, protože se podílel na výzkumu s paní patoložkou Vaxmunskou. A za druhé z morálního a náboženského, protože je věřící katolik. A právě ten tam má to svědomí. Ale on už s tím počítá, takže se, paní doktorko, představte, předem připravil, že bude muset odejít z medicíny a aby uživil několik svých dětí malých, tak hodlá jít jezdit kamionem. Kam jsme to dopracovali, český stát, že takhle skvělých lidí, vynikající lékař je to, že si jich nevážíme jenom kvůli takové blbosti, a nutíme jej dělat podřadnou práci, když by mohli zachraňovat stovky lidských životů. Chápete to? Já to naprosto nechápu, tohleto. Já se přiznám, že to nechápu, protože mi skutečně, jakoby, já si neumím představit vládu, která by decimovala vlastní národ tak, že opravdu odborníky vysokých kvalit. A teď jako já mám na mysli i třeba ty zdravotní sestry. Ano. Třeba tam mnou byly zdravotní sestry, které dělají i na áru a říkají, dobře, tak my se nenaočkujeme, my teda skutečně půjdeme jinam, že mají obavy z té vakcíny, mají oprávněné obavy, že prostě viděli tam ve svém okolí a td. Tak říká, tak kvůli nám se zavře oddělení nemocnic. My namísto, abychom tyto lidi podpořili v té první linii, záchranáře, sestry, nehovořím ani o bezpečnosti státu, vojácích, nehovořím o policistech, nehovořím o, jako dobrovolní hasiči, je úplně, bych řekla, to jako muselo napadnout úplnýho blázna, protože já vím ty kluky, já je znám na těch obcích, že já dělám pro obce města, takže dobrovolní hasiči jsou moji kamarádi, často prostě sedíme tam a oni teď prostě kroutí hlavou, takže my máme odejít, my tady zachraňujeme životy, teď tady zrovna mém jako rodné městě zachraňovali životy tady při hromadné havárii dobrovolní hasiči a vím, že půlka prostě na žádné očkování nechce, další půlka nechce ani na tu třetí dávku. Tak říkají, my to máme položit, jako tady někdo jako chce ten stát úplně jakoby oslabit, nebo já to prostě nechápu. Řeknu to tak, kdyby to bylo tak super látka, tak říkám, stojíme na to fronty. Já si vzpomínám kuriozně, když poprvé sem přišla ta vakcína takzvaná a říkalo se, brání to šíření nemoci, brání to onemocnění. Jak dokonce byla aféra, nebudu jmenovat, že jeden politik se nechal přednostně naočkovat. Ježišmarja, nechal se přednostně naočkovat, to je hrůza. Kde jsme za pár měsíců? Lidé nutíme očkovat se vakcínou tohoto typu a stát zneužívá svého postavení vůči těmto, bych řekla, své veřejné sféře. A jak říkáte správně, my si vyháníme doktory, jako, já nevím, já, jako, vy jste se ptal, kam jsme došli. Jako dáma nemohu odpovědět. Ano, ano, a taky nemáme po 22. hodině. A
Nemáme po 22. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. No, teď můžete hovořit. Dobrý večer. Ano, dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme se, jste přímo ve vysílání. Výborně, dobrý večer, pane Kapale, a dobrý večer, paní doktorko. Miluška Vajmirová z Prahy. Já bych k tomu měla takovou zajímavost, nevím, jestli už je to ve veřejnosti známe. Já jsem včera ze Španělska dostala od kamarádky vyděšeným hlasem krátké video od šéfa Pfizeru, pana Alberta Burla. A já si dovolím, protože to bylo poslané v němčině a angličtině a ani jednou řečí nedisponuju, tak jsem si to nechala od rodilého Američana přeložit. A vyšlo z toho. Pan Albert Burl říká, víme, že dvě dávky očkování nabízejí velmi limitovanou ochranu, víceméně žádnou před covidem. Tři dávky očkování plus booster zajišťují již trochu lepší ochranu před hospitalizací a smrtí. Pracujeme na nové vakcíně, název 1.1, co ochrání zaručeně i před omikronem, a čekáme na oficiální výsledky, které budou v březnu. Takže to je jenom to, co jsem chtěla k tématu COVID tedy říci. A je to oficiálně na televizi a k tomu byla potom asi hodinu a půl nějaká debata s reportérkou, ale tu už teda přeloženou nemám. Děkujeme. Děkujeme, děkujeme. Já si velmi vážím lidi, co takto od svých známých ze zahraničí mi posílají různé zprávy, dokonce mi to překládají. Děkuju moc. Toto jsem nezachytila. Nicméně k tomu, já bych si to dovolila komentovat velice stručně. Pokud to byl šéf tedy Pfizeru, kdo mi jednou lhal, tak už mu nevěřím ani slovo. Ano, je to tak. Říkala babička a prostě já se toho držím. Další potřebuje ještě více vydělat na Omikronu, který už žádnou ochranu nepotřebuje, což dnes potvrdil i počítačový mák Bill Gates, který v tom úplně obchodně zapojen. Tak další SMSka. Dobrý večer. Veliké poděkování paní doktorce Hamplové za pomoc pro nás, kteří máme zase naději, že bude lépe. Děkujeme i skvělému Svobodnému rádiu za výbornou práci. Jdu vám poslat příspěvek. Neočkovaný Michal 62. Tak tam nebyl dotaz, tam bylo jenom poděkování vám i nám, takže pane Michale, děkujeme moc. Děkuju Michalovi 62, Jana 56. Ne, musíme takto držet spolu, že to nás pozbuzuje. No takže samozřejmě, i ten můžu, ano. Protože bychom se už jinak zbláznili. Víte, ale máme tady dotazy, tak ať se dostane na dotazy. Dobrý večer. Na podporu všech chci říci, že mne bolševik chtěl vyhodit z práce a dokonce i tehdy jsem se odvolal k tehdejší takzvané rozhodčí komisi a tu snahu zvrátit. Ani za komunistického režimu to až tak snadné nebylo, pokud člověk nepodlehl strachu. Nebojte se, braňte se, důvěřujte tomu, co paní magistra říká. Je to první krok na cestě vzít si naši zem zpět. Připomenout elitám, z koho mozolů, potů a daní žijí a že trpělivost je už opravdu vyčerpána. Držme spolu. Jirka z Pardubic. Zdravím Jirku z Pardubic, já říkám to též. Já totiž říkám, že v okamžiku, kdy dokážeme, a my se o to snažíme, jako advokáti, musím říct, že i mezi advokáty, kteří bojují tady proti třeba této vyhlášce a podobně, je to tak půl na půl, jsou někteří očkovaní, někteří ne, naprosto to neřešíme. My bychom teď měli všichni spojit síly, protože tady se opravdu té diagnózy jedné hrubě zneužilo, potírá se právní stav, ústavní práva a teď už je úplně jedno, jestli někdo očkovaný nebo neočkovaný. Podstatné je, že škodí to naší zemi, od které odplývají neuvěřitelné peníze pryč. Škodí to teď už našemu zdraví, že jeden říká to, druhý to. Odborníkům se tady celý rok nenaslouchal. A jak jste správně řekl, rozdíl mezi dezinformací a pravdou je 6 měsíců. Takže v okamžiku, kdy vláda začne opravdu poslouchat odborníky, nejenom ty 2-3 jména, které nechci ani jmenovat, tak hnedka všichni budeme lépe dýchat. A já bych chtěla, aby prostě Česká republika bylo prostě úžasné místo pro domov a ne, že
prostě nám neuvaří někde ani kávu a prostě kadeřnice mě neučeše, což jako mě pořád hlava jako nebede. A nehovořím o tom, že my lidem nutíme vakcíny, jejíž kvalita skutečně je ve fázi pokusu. A pokud pan ředitel Pfizeru, jak nám předchozí posluchačka krásně poslala ze Španělka text, říká, my budeme mít za chvilku prostě vakcínu proti Omikronu, pro boha svatýho. Na co? Jako, já myslím, že nechápu, jako, pokud ještě se tady tomuto ne, jako, tady tímto nechá, tak to mě nenapadá jiné slovo, já se omlouvám, trošku mimo advokátně použiju, nechá se tím zblbnout, tak jako dobře, ale jako už by těch lidí mělo být snad minimum. A taky vzpomeňme na ty sliby, že vlastně tečka a dost, že jo. Ale jak říkám, nemáme v České republice ani český překlad, smlouvy se začerňují, takže možná až ty smlouvy uvidíme v plném znění, možná by měla vláda najít odvahu je zveřejnit, tak se budeme divit, co v těch smlouvách je a na kolik let jsou a kolik se tam má platit. Takže je to teďka o odvaze této vlády, která buď získá velké body, anebo je ztratí. No. Já to tak teda vidím. Uvidíme, jako, jak se bude chovat. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím váženou paní doktorku Zrtek Hamplovou. A měl by se mi jediný dotaz. Nemám důvěru v ústavní soud, zejména díky jeho personálnímu obsazení. A tak bych se rád paní doktorky zeptal, i vás, pane Kapale, jak vidíte šanci, že ty ústavní stížnosti projdou v náš prospěch. Děkuji za krásný pořad a odpověď si poslechnu z rády a děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Tak. Zdravím posluchače. Já to řeknu tak, chápu, že můžete mít nedůvěru k ústavnímu soudu, znám lidi, co nevěří vůbec českým soudům, já to řeknu tak, nám teď nezbývá nic jiného, než věřit v rozum soudců a zatím, bych řekla třeba u toho nejvyššího správního soudu, skutečně těch 40 opatření svědčí o tom, že tu máme nezávislé soudnictví, které se nenechá ovlivnit politiky a skutečně ta opatření ruší. Třeba to přicházelo o něco později a tak dál, ale tak to je nastaven bohužel špatně pandemický zákon, který máme, to je prostě další právní paskvil, který už měl být dávno zrušen. Mimochodem, pokud jste zachytili v posledních dnech velmi dobrý výrok ústavního soudu Slovenska, kterému se nechci až tak věnovat, že za prvé ho nemám před sebou, ale který tam zrušil strašnou spoustu jaksi diskriminačních opatření, tak on to zrušil, protože oni tam nemají pandemický zákon. Jo, takže máme tam trošku jinou právní situaci, také se mě na to hodně lidé ptali. Nicméně já věřím tomu, že tato vyhláška o povinném očkování bude skutečně zrušena, jakož věřím, že bude zrušena i ta diskriminace politická diskriminace, která má jenom jaksi nátlakový význam, takže bude soudy zrušena, protože je to tak volající do nebe, že to není nějaké slovíčkaření o něčem, ale skutečně, že to naprosto nemůže obstát před jaksi vším, co tady platí. Takže já tady v tomto musím říct, že co se týká té vyhlášky o povinném očkování ústavnímu soudu důvěřuji, proto trošku nechápu vládu, že riskuje, že prostě ten ústavní soud potom rozhodne jinak, než ona teď prostě váhá. A pokud jde o tu diskriminaci těch lidí, kteří mají mnozí zakázáno chodit prostě do restaurací, nemohou si jít zaplavat. My jsme teď s mou rodnou sestrou napsali dopis panu premiéru Fialovi, že když pan premiér Srbska zajistil Novaku Džokovičovi, že si může jít zahrát tenis, že by jako premiér nám mohl jako dvěma zdravým děvčatům jak si zajistit, že si můžeme jít zaplavat na bazén. Chápali jsme to jako trošku sarkazmus, protože už je to taková obrana, aby si uvědomili tu absurditu, že my kolem toho bazénu chodíme, nemůžeme si jít zaplavat v zimě, abychom trošku něco dělali pro své zdraví, jenom proto, že nejsme očkované. To, že jsme zdravé, je nám jaksi asi k ničemu. Takže vrátím se k tomu. Opravdu věřím tomu, že tady to už dosáhlo tak absurdních mezí, to porušování těch lidských práv, že se nařizuje jako povinné očkování proti nemoci vakcínou, která není proti nemoci. Skrytě se zavádí pravidelné očkování v době, kdy odborníci začínají říkat, že už to nemá smysl. Jo, takže já v tuto chvíli musím říct, že věřím tomu, že nám soudy pomohou, protože nám opravdu teď rok pomáhají a nic jiného nám nezbývá, než jim věřit, protože jiná obrana než tato soudní není. Takže
A my se snažíme jako advokáti ty argumenty popisovat a nacházet tak, aby to ty soudy měly co nejjednodušší. Myslím si, že ústavní stížnost pracovaná doktorem Tomášem Nilsenem je naprosto skvělá. Senátoři ji podpořili. Myslím si, že žaloba na tu diskriminaci, kterou jsme dělali v Pro Libertáte, je také velmi dobře argumenty, lidově řečeno, vyfutrovaná. Takže my teď, jak si říkám, v rámci volného času nahrazujeme práci odbornou vlády, která by měla vládnout lépe a jinak. A prostě teďka nehovořím ani o této vládě, prostě o kterékoliv vládě, která toto je schopna vyprodukovat. Takže my právníci to chystáme, jakoby ani my nemáme v tuto chvíli klienty mimo občany České republiky, děláme to pro ně a ty soudy tomu z velké části vyhovují. Neříkám všemu, ale z velké části. A tyto dvě věci si fakt nemím představit, že by prostě posvětili. To už můžeme opravdu v ústavu roztrhat a jako vrátit se někam do 50. let, kdy se s právem zacházelo, jak se zacházelo. Tak, protože se mě Pepek z Prohlí ptá, tak já mám pochybnosti ne k ústavnímu soudu, ale k osobě jeho předsedy, pana Rycheckého. A jak víme, paní doktorko, tak od šéfa se vždycky málo kdo snaží lišit. Na druhou stranu už se ukázalo u toho paskvilu, který pan Rychecký prosadil, myslím u toho změny volebního zákonu v průběhu kampaně, tak tam se proti tomu postavil ústavní soudce, pan doktor Fenik. Já jsem slyšel jeho tiskovou konferenci a tak bych chtěl věřit, že podobný názor, rozumný podobný názor, zavládne i v celém plénu, protože tam se hlasuje v plénu u ústavního soudu, no a že konečně nepřestane pan Rychetský vládnout jako monarcha a bude se chovat aspoň trochu demokraticky. Takže já věřím, že to dobře dopadne. Já tady toto komentovat nebudu. Já jsem uspěla ústavního soudu ve své praxi třikrát, jsem na to docela pyšná. Mě vždycky to plénum překvapilo, mile. Ale teď jsme prostě v jiné trošku situaci. Opravdu jsme ve fázi nechci říct přímo boje, ale jako ano, jsme ve fázi boje zase o prostě jako základní principy demokracie a tak dále, že ta jedna diagnóza v podstatě jakoby je toho důvodem, jo? Že vlastně opravdu byla jaksi ze všech tisíců vybrána a jaksi hrubě se zneužívá. Takže myslím si, že bez ohledu na to, že ti ústavní soudci, že tam opravdu je právnická špička, že i když třeba někdy se také mohou mýlit, samozřejmě mohou mít na to i různé názory, i já, ale já opravdu si myslím, že máme nezávislé soudnictví, když jsme někdy v jednotlivých případech v něm zklamání. Já jako advokátka někdy čekám něco třeba jiného, ale v těchto principiálních věcech, kdybychom už nemohli jak si se obrátit na ústavní soud, tak už by to bylo úplně, to už bychom to mohli úplně zabalit. Ale jak říkám, nás mile překvapuje nejvyšší správní soud, neříkám vždy, mohl by, že tam, jak tam dával pořád jim prostor, aby to napravili a podobně, ale nejvyšší správní soud tomu, této situaci čelí poprvé. Jo, takže teď už taky se ukazuje, jak více se v tom orientuje. No a mě tedy ústavní soud zklamal v jedné věci. Když měl na pořadu, musím říct také, ten pandemický zákon, tak podle mě ho měl zrušit také jako celek. Neudělal to, ale on ten pandemický zákon končí teď účinnost, takže už mě to tak netrápí. Ale opravdu, co se týká té vyhlášky o povinném očkování, uvidím, jak jsem se pletla nebo nepletla, tak si troufám říct, což advokáti říkáme, málo kdy musí ho zrušit na 100%, že to neobstojí ze všech právních úhlů, jak se na to díváme. Tam není na čem ten zákon postavit, mimo to, že jenom to byla politická vůle, aby se někteří lidé museli očkovat vakcínou daných kvalit. To si žádný nevezme na triko, zvláště to, co teď vychází najevo. Takže myslím si, že tam můžeme fakt očekávat dobrý výsledek. Otázka je, kdy to dají na pořad, to je asi to hlavní. A že to odkládá pan ministr, je pro mě také zklamání, že měsíc bude čekat nad věcí. Měl se už obklopit odborníky, tak, třeba, ano, to říkají, a měl to zrušit. No, ale tady se někteří odborníci pořád umlčují, což je prostě špatně. Jak se zabrání diskuzi, tak jako končí demokracie, že jo? A jenom takový malý přípodotek, paní doktorko. Podání k ústavnímu soudu se stížností na tu vyhlášku 466/221, tak se obrátilo SPD, protože má 20 poslanců, na celé spektrum
poslanecké sněmovně a požádalo, aby aspoň 5 poslanců jim podepsalo tuto ústavní stížnost, protože je podmínka mít 25 poslanců anebo 10 senátorů. Senátorů se našlo nakonec 14 a já moc krát děkuju Jardovi Doubravovi, který tam udělal o to ohromnou práci. Ale co říkáte na to, že se ani jediný poslanec, z celého toho spektra nepostavil k těm 20 poslancům SPD, aby to nechali posoudit, tuto vyhlášku, tomu ústavnímu soudu. Ani jediný. Řeknu to tak, je mi jedno, jakou má zkrátku ta strana, která to chtěla, ale vítám, že to tam ta iniciativa jaksi zazněla. Za prvé, moje první reakce, nebo to A, budou toho litovat, že to nepodpořili, to je první věc. Bylo to špatné jejich politické rozhodnutí, což pochopí jaksi časem. Druhá věc je taková moje poznámka, že pokud by si byli jistí kvalitou té vyhlášky, nemají problém to podpořit. Dobrý. Ale nebyli si patrně jistí kvalitou té vyhlášky, tak radši zabrání jejímu přezkumu. Ale bránit se tomu, jak si zkontrolovat vlastní práci, že také tam mnozí v té sněmovně byli i za předchozí vlády. Já se přiznám, že jsem to nepochopila. Já jsem myslela, že když se najde, já jsem čekala, říkám, tak určitě to podá sněmovna, tam se těch 25 poslanců najít musí v těch dvoustech. Rok jsem byla poslankyní, vím, jak to tam chodí. Já jsem tehdy nastupovala za zesnulého jiného poslance, tak jsem tam byla jenom rok, tvrdím na stáži. Tak už to je taky 15 let, takže od té doby nejsem v politice a toto tomu velmi přispělo, tato stáž, musím říct. Ale nechápala jsem, že se tam ten počet nenašel, protože přece tam musí být právníci, musí mít své právníky, ale jak říkám, buď měli strach, že prostě ta vyhláška není kvalitní, ale bylo to špatné rozhodnutí. A teď říkám, mě je úplně jedno, která strana to navrhla nebo která se nepřidala. Já říkám, nepletu se do politiky, mě zajímá, co ti lidi dělají, ale opravdu jako jsem se divila. Proto právě říkám, děkuji senátorům, jak tomu, kterého jste jmenoval, protože všichni tam kolem toho udělali kus práce. To byl Jarda Chalupský a to byla paní senátorka Dernerová. Každý z těch 14, já se říkám, mu napíšu osobní poděkování, protože v dnešní době je to odvaha. A skutečně, jako musím říct, že nebýt jich, tak všechny ty spory musí končit až u soudu, ty jednotlivé. A že jako já nemohu jako jeden občan podat ústavní stížnost proti vyhlášce. Musí to udělat buď poslanci, tam se bohužel těch 25 odvážných nenašlo, jenom 20. A senátorů naštěstí ano. Jo? Takže zaplať pánbu, to máme ústavního soudu, jinak jsme museli čekat, až dojdeme k ústavnímu soudu třeba s některým tím pracovně právním sporem. Rok a půl, dva roky, žádná doba. Takže opravdu ti senátoři si zaslouží smeknout i pan ombudsman, který se tomu dnes přidal, také by mohl podat tu ústavní stížnost, to byla druhá linie, po které bychom se snažili jít, že my jako můžeme mít stokrát pravdu, když nemáme procesní oprávnění, tak by nám to bylo houby platný. Takže skutečně ti senátoři říkala, napíšu všem, až budou chtít pomoct ve volební kampani, mají mě po boku. Mám ráda odvážné politiky. Bojím se těch, co se bojí konat. Další dotaz. Dobrý večer. Chtěla bych se zeptat, jaká je šance, že se v brzké době zruší segregace neočkovaných? Děkuji, Jana z Pardubic. No, to jsme o tom teď hovořili. Super otázka, to se ptám každý den, když se nemohu někde ani důstojně najít cestou po republice. Já teda se přiznám, že fakt využívám mých starostů, kteří někam zavolají a vždycky mě někde nakrmí. A volné zóny jsou super, tam ty nálepky, ale už je to 3 měsíce u soudu. Já jsem myslela, že to do Vánoc bude, máme leden, on ten nejvyšší správní soud se přiznám, taky je to jenom jeden soud a má tam tisíce podání. Takže já doufám, že to bude prostě strašně brzo. No, každým dnem to čekáme a ono zatím pořád nic, ale uvidíme. Ta segregace a ta diskriminace je v podstatě taky neustojitelná, protože to už říkali právníci prostě vládní v podstatě jaksi mezi řádky. Takže doufáme, že to bude každým dnem. Je to podáno, bylo to dobře zpracováno. Podávalo se to první den, co byla účinná ta vyhláška, nebo teda to opatření. První den okamžitě to šlo za Pro Libertáte, to šlo k nejvyššímu správnímu soudu. Čekali jsme to do měsíce, teď do 2, do 3, snad už to bude. No. Musíme doufat, že prostě musíme tam tady diskriminace končí. Přesně tak.
Tady mám další dotaz. Dobrý večer. Napadáte u Nejvyššího správního soudu i covidová opatření nové vlády? Všichni říkají, že s omikronem začínáme od nuly. Tak proč mají pořád očkovaní i ti, kteří prodělali covid, výhody proti neočkovaným? Ptá se Pavel z Havířova. Teď nevím, se přiznám, že teď toto hlídají kolegové z Prolibertáte, ale já teď si nejsem jistá, zda nová vláda už vydala nějaké super nové opatření. My teďka zatím bojíme proti těm předchozím, ale teď, abych neřekla z únavy něco špatně. V okamžiku, kdy to tam bude tak, jak pán popisuje, že to bude zase špatně, segregace, výhody, testování, tak opět bude prostě právní obrana k soudu, vůbec nelíšíme starou novou vládu, jede se pořád stejným způsobem. Mám pocit dokonce, že ano, že kolegové něco připravovali, že my to vždycky dělíme, jak jsem říkala, že všichni máme toho plný oči. Takže já teď chystám něco jiného než jako kolegové. Ale určitě jako i ta nová vláda, pokud tam bude teď to opatření, jak ten Válek prohlašoval, i ta pracovní karanténa, tak to taky půjde k soudu samozřejmě, protože prostě to jsou, když už opomínu, že to je protiprávní, tak to je i legrační. No, a to pracovní karanténa, to je... Stávat legrační, tak už je to úplně jako volající do nebe. No. Pracovní karanténa, to jsem se napřed 10 minut smála, než prostě říkám, to snad nemyslí nikdo vážně, že teda takto smrtelná choroba umožní chodit do práce, ale jinak nemůžu nikam, jako jo, kdybych teda ten covid měla, potažmo někdo si toho ani jako nevšimne, že ho má. Takže říkám, už jako mluvíme v podstatě rok o tom též, tak já jsem doufala, že se ta nová vláda využije toho, že je ta nová vláda, může tedy přijmout jiný přístup k určitým věcem, ale já mám pocit, že spíš je to taková trošku tragikomedie a odvaha k tomu skončit s tím předchozím protiprávním schází. Že schází odvaha a nějak se to tak nějak jakoby improvizuje a ta improvizace je úsměvná. Ale uvidíme. No. Prostě nesmíme to nechat spát, protože jinak bychom tady za chvilku opravdu mohli nad právním státem zlomit hůl. Což si nepřeje nikdo z nás. Mimochodem teda taky na nás chodí stížnosti na advokátní komoru a chodí nám anonymy. Snažíme se to brát sportovně, protože víme, že bojujeme za správnou věc a tak dál. No, já těm mladým kolegům vyprávím své zkušenosti z období před listopadem a oni jsou v šoku, jak je to někdy podobné. Tak. Ano, je to já, který jsem to zažíval do svých v podstatě pozdních středních let. Tak já mám možnost srovnávat a já jsem nedávno tady v rádiu říkal, že staří řečtí filozofové, ať už to říkal Aristoteles nebo Platon, že život se žije v kruhu a já sem připadám, že měli pravdu, protože my jsme vzešli v 90. roce z nějakého bodu v tom kruhu a teď se k němu zase zpátky okruhem vracíme. Je to smutné, ale cítím to taky tak někdy v kostech. Pořád ještě říkám, jsem takový ten optimista, že ještě pořád nám zůstává možnost obrátit se k nezávislému soudu a opravdu si to hýčkejme. Tam třeba, co se týká nezávislosti soudu, bude taky důležitá osobnost budoucího prezidenta, že ten jmenuje soudce. Ano, to si jako uvědome. Ale ještě bych chtěla, že už se blížíme k závěru, skočit ještě další pozitivní zprávou úsměvnou, která určitě posluchače pobaví. Já jsem včera četla, že jak pan prezident lékařské komory Kubek, že je povolán před kárnou komisi své vlastní komory lékařské, protože se zpronevěřil etickým pravidlům a útočil nevybíravě na pana profesora Berana. Beru to jako takový signál, že už by se snad i ti lékaři trošku jako probudili, že nenechají pana Kubka urážet odborníky, které uznává celý svět. Takže jako to, že pan Kubek bude před kárnou komisi lékařské komory jako prezident lékařské komory, mě pobavilo a jsem sama zvědavá, jak to dopadne, protože jsem některé ty jeho urážky v těch rozhovorech vnímala. Já taky, a myslím si, že to tak mělo nastat před půl rokem, ale zaplať Bůh za to, uvidíme výsledek. Takže to zase beru jako takovou jakoby pozitivní signál, že už se trošku blízká na lepší časy, světlo na konci tunelu a že prostě to jaro fakt bude prostě takové nadějné. Musíme v to doufat a každý musíme udělat, co umíme. Ano, jaro je vždycky doba na období naděje. Takže doufáme, že tu naději, že se tady ta segregace a to šílenství skončí, tak se s tím budeme těšit a uvidíme, jak to dopadne. Paní doktorko,
Já vám moc krát děkuju i za naše posluchače. Omlouvám se, vážení přátelé, že jsme nedostali na všechny dotazy SMS-káma, ale je jich tam tolik, že se to zkrátka nedá. A vy to víte, že těch dotazů se vždycky nahrne spousta. A já to beru poctivě od začátku, jak to chodí. Takže ta omluva. A vám, paní doktorka, ještě jednou děkuju, že jste si na nás i při své vytíženosti udělala čas. Držím vám palce, moc vám fandím. A zase za nějaký čas, až bude něco nového, tak já si dovolím zase otravovat. Určitě otravujte, já bych chtěla pozdravit posluchače a ať prostě máme trpělivost, ať prostě držíme spolu, protože to máme v rukou a nenechme si namluvit, že musíme to kopírovat svět, co bude v České republice, jenom naše věc. Já jsem toho zastánce, mám pocit, že v příštích letech bychom na to měli velmi dbát. Ano. Že svět se zbláznil, tak my tady zůstaňme nohama na zemi a dělejme si tady prostě příjemné místo pro život, protože říkám, je to jenom prostě na nás. Děkuji za ta krásná slova a přeji hodně úspěchů v práci i v životě. Ať vám taky to básnické střevo funguje. A dobrou noc. Básničky píšu pořád. Ano. Děkuju. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl zase další výborný host, skvělý pořad s paní doktorkou Zirtek Hamplovou. No a já se s vámi taky už loučím, předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Doufám, že se vám budou taky další pořady líbit. Ode mne je to všechno a přeji taky dobrou noc.